Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je po delší době opět Tomáš Ortel. Před chvíli jsem s Tomášem Ortelem mluvil po telefonu, někde se zdrželi na dálnici a říkal, že přijedou pár minut po 19. hodině, takže tady na něj budeme muset společně počkat. A já bych se s vámi chtěl popovídat, než přijede Tomáš Ortel, o jedné záležitosti. Co říkáte na to, že poslanec, bývalý poslanec Lubomír Volný, který tak horoval proti nepravostem všem, až utrhnul mikrofony, takže nakonec zneužíval sociální systém, konkrétně zdravotní systém a sociální tým, že pár dní před koncem poslaneckého mandátu se nechal uznat jako nemocný. Je to proto, že nemocenská výše nemocenské se vypočítává podle stávajícího platu, stávajících odměn. No a jako poslanec měl velice vysoký plat, to jistě víme všichni. No a právě proto on, když se nedostal do parlamentu, tak a nedostal žádný peníze ani, nedostali se na 1,5%, no tak samozřejmě namísto toho, aby jako každý normální slušný člověk si sehnal nějakou práci, navíc dostal jako, když se nedostal po druhé do sněmovny, tak dostal odstupné. Mám dojem, že ve výše 3 platů. A on přesto, tento člověk, se nechal uznat nemocným a bral dávky v nemocenské dávky. A přesto, že byl ve stavu nemocných, tak jezdil po všelijakých možných akcích. No, takže dnes jsem se dočetl, že, a to přitom musím připomenout, že má, je to obchodník s chudobou, to jsem upozorňoval na to celou tu dobu, takže příjem z toho má určitě. A dnes jsem se dočetl na mainstreamu, že v podstatě předsedkyně Volného bloku, což byla původně strana Suverenita, kterou v roce 2011 paní Jana Wolfová přejmenovala, byla to strana paní Wolfové a paní Bobošíkové, tak v roce 2011 ji přejmenovala na Volný blok. No a samozřejmě velice uvítali poslance, tehdy poslance Volného, takže si lidé mysleli, že ta strana je právě založená poslancem Volným. Nebylo tomu tak. A já jsem to tady tak říkal, byl to další z politických podnikatelských záměrů paní Jany Wolfové. Ono se jí to s tou suverenitou už, myslím, že v roce 2010 velmi podařilo, tam ve společnosti, ve společenství s paní Bobošíkovou a panem Hanigem získali celkem 49 milionů korun od státu za ty výsledky, to měli těsně pod 5. Takže si každý z těch 3 rozdělil po 13 milionech korun. Pěkný výdělek, že? No a tentokrát jim to nevyšlo. No a paní Wolfová, když se vyšlo ve známost, že poslanec Volný zneužívá takhle dávky a přitom si jezdí všude možně, tak jsem se dnes dočetl, že se poslance Volného chtějí zbavit. Že si svolejí nějaký sjezd nebo co a že ho vyloučí. A není ani vyloučeno, když tam už Volný nebude ve Volném bloku, že ta strana se zase přejmenuje. Je to paradox, že jsem se to dočetl dnes v úterý, přičemž v neděli na demonstraci na Václavském náměstí, kterou pořádal organizace Chcípl pes, tak tam povlávali vlajky Volného bloku. A Volný blok v podstatě končí. To znamená, že poslance bývalého poslance Volného už nebudeme vidět v rámci této strany. No a jsem zvědavý, jestli založí něco jiného. Co se týče hlediska zákonů, které obhospodařují, zákony odhospodařují nemocenskou, tak tam se v jednom paragrafu, a nevím, který to je ten paragraf, uvádí, že pokud někdo nedodržuje předepsané postupy
při neschopnosti, pracovní neschopnosti. Takže nejen, že přijde o veškeré dávky, musí je vracet, ale dostane ještě penále. Jsem zvědavý, jak se bude postupovat u bývalého poslance Volného, protože přeci není možné, aby on měl vycházky na celý den. Na jednu stranu on mohl fyzicky být na všelijakých, jak se tam uvádělo v tom článku na IDESu, on mohl být celý den na různých akcích, jezdit tady po republice, a přitom ale byl v pracovní neschopnosti, to znamená, že pracovat nemohl. Jsem zvědavý, jak to bude, jak to s ním bude vypadat. No a další taková věc, která je novinkou, ze stanu pan Farský oznámil v rozporu s koaliční smlouvou, kde se výslovně uvádí, to byla smlouva koaliční mezi Piráty a Stanem, že poslanci zvolení do sněmovny za tuto dvoustranou koalici pirátostanskou budou upřednostňovat práci ve sněmovně i před vlastním sebevzděláním a různými jinými aktivitami nesouvisejícími s funkcí poslance sněmovny parlamentu České republiky. A pan poslanec Farský dostal stipendium na půl roku do Spojených států při nějaký projekt a on, že tam teď odjede s tím, že samozřejmě nebude rezignovat na svůj poslanecký mandát a uvedl tam, že prý tou rezignací by zradil své voliče a nezrazuje náhodou všechno, co dělali tito poslanci současní a i minulí ve sněmovně celé volební období, kdy vymýšleli všechno na tu koalici tehdejší, já jsem ji taky nemusel, ale všechno možné. Babiš byl pod drobnohledem a oni teď popírají všechno, co hlásali. To není zrada voličů, když on se ucházel o jejich přízeň, o jejich hlasy, dostal se tam, ty voliči ho tam zvolili. On dokonce byl jmenován nebo byl odsouhlasen hlasováním jako předseda poslaneckého klubu, pan Farský, ze Stanu. A on se najednou teď sebere a jede si na půl roku do Spojených států, protože tam má to stipendium a zároveň pěkný peníze, a poslanecký mandát si nechá, aby nezradil voliče. A toto zrada není. On říká, že se v podstatě nic neděje, protože ten slepenec, co se dostal k moci, takže má stejně bohatou většinu. Takže jestli tam bude hlasovat 108 nebo 107 poslanců koaličních, je jedno. Má pravdu na jednu stranu. Ale kde je morálka politika? O takových politicích, jako byl pan Volný, nemá cenu hovořit. Ten morálka, to, když se rozdávala morálka, tak on zrovna chyběl. Ale pan Farský a Stan se s tím oháněli celou dobu a on si najednou udělá tohleto. Je to zkrátka další názorný příklad, jakým způsobem se bude dělat u nás politika. No a největší v podstatě rána pro všechny, kteří aspoň chtějí uznávat jakési demokratické zásady, tak je neustále hloupé a naivní, nezralé vyjadřování se předsedkyně sněmovny, takto třetí nejvyšší ústavní činitel v republice, proti suverénním cizím státům, do kterého nám nic není v podstatě, ale ona ani nemá ze své funkce právo o tom hovořit. V celku zákonitě ex-prezident Klaus, vůči kterému mám taky spoustu výhrad ještě z doby jeho ministerování jako ministra financí, působení jako premiéra, jako prezidenta, ale v tomto měl pravdu, když tvrdí, že paní Pekarová pro své neskutečně naivní, hloupé a nezralé názory a vystupování by měla být z vedení sněmovny vyloučena.
nebo řekl, že by se mělo dát návrh na její odvolání a hlasování by se měla odvolat. Znova opakuji, vím, že to není realizovatelné, protože tahle ta banda, ta bude držet pohromadě celé 4 roky, aby z toho mohla cucat ty peníze ze státního cecíku, ale fakticky by se to mělo opakovat na každé poslanecké schůzi, stejně tak jako kdysi v Senátu římském senátor Cato starší prohlašoval po každém svém projevu větu: ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. On to tam říkal strašně dlouho a nakonec přece jenom k tomu došlo, že mu dali za pravdu ty senátoři a vypravili proti Kartágu Scipia Africana a nakonec Kartágo porazili. Možná, že by se to takhle opakováním tohoto neustále opakování tohoto požadavku, že by to mohlo třeba taky se jednou ujmout. Takže to jsou věci, které jsou v podstatě opravdu do nebe volající. Takže vidíme aspoň, jak to s námi tento slepenec myslí. No a dneska se konal další akce pořádaný Chcípl psem a myslím, že to bylo na Staromáku nebo kde, nevím, v Praze to bylo, kde ti lidé vzali za slovo pana ministra zdravotnictví Válka z TOP 09 a slíkali se tam do půlí těla. Protože on prohlásil, že když před ním někdo řekne, že bude povinná vyhláška očkovací, že se přiváže do půlí těla slečený u toho řečnického pultu. Takže je to dobře, že se zase takovéto akce dělali a připomněli se slova pana Válka. Tak, Tomáš Ortel je tady, vážení přátelé, takže už jste se dočkali a jenom co si tady odloží, tak hned si začneme povídat. Samozřejmě, že to o tu 15 minut prodloužím, abyste o nic nepřišli. Vem si na sebe, bundu je tady chladno. Mě krásně. Tak, Tomáši, vítej a já ti tady zapínám mikrofon. Haló, zdravím vás, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Strašně moc se omlouvám za opožděný příjezd, leč dálnice z Plzně nebyly zrovna extrémně dobře sjízdné. Jak náledí nebo? Ne, kamioni dělali rally. Oni se předjíždí a ono to je potom těžký. Jasně. Ale měl jsem samozřejmě vyjet dřív. Ne, v pohodě, a prodloužíme to 4 hodinky. Ano, prodloužíme to. Tak v první řadě ještě jednou vítej u nás po dlouhé době konečně. Ano, po dlouhé době, to je pravda. Já moc děkuji za pozvání samozřejmě. A já se tě hned zeptám, prosím ano. tě, pro vás, pro zpěváky, pro umělce, je tato covidová, už 2 roky trvající doba velmi těžká. Ty, protože tebe nikdo nehraje v rádiu, kromě Svobodného rádia. Ano, to je vlastně pravda. Takže zase nemůžeme říct, že žádné rádio. No kromě nás. Jsou i tací, kteří se nebojí nás hrát. Ano, pravda. A taky jsem si dneska připravil, že tvoje nejvýznačnější skladby, který budu hrát o přestávce. Playlisty, jo, je tam, no to je, ten je dlouhej, ale tady budu hrát dneska o přestávce Mešitu, Sen, Cizince, Defenestace a Diktátora. Krásný výběr, tak to děkuji. Takže jak se vám, zpěvákům a kapele, teď daří? Hraje. A jak se hraje? Jak se hraje dobře, ale... Nám se hraje skvěle, máme dovolenou. Ne. Máme takovou vynucenou dovolenou, samozřejmě, to je jasný. My jsme měli vlastně naposled koncert, mám pocit, že listopad, loňský rok. 2021? Ano. To jsme měli poslední koncert. No, od té doby to nějakým způsobem tedy zamezili pro jen očkované nebo s prodělanou nemocí, mám pocit. No a to se nám zdalo takový trošku jakože nefér vůči fanouškům, kteří třeba odmítají se očkovat nebo něco takového podobného. Jako třeba my tady ve Svobodném rádiu. Jako třeba u vás, ano. Takže jsme říkali, že když tedy budou takhle selektovat lidi, takže my nebudeme hrát jenom pro nějakou určitou skupinu lidí. Prostě se nám to nezdalo fér. Takže jsme ukončili hraní, no a nyní máme tedy aspoň čas na tvoření nového alba, které jsme chtěli už loni tedy vydat, ale protože to bylo takový složitý, co se týká těch koncertů, který přišli a tak jakože na
naraz, že nějaký koncert byl, nějaký koncert se odřek, nějaký byl, nějaký nebyl. Takže se nedalo pořádně nic vůbec plánovat. A teď, když už máme tedy to volno úplný, protože kdo ví, jak dlouho tohle bude celý trvat, takže teď se vrhli jsme se, nebo já, tedy jsem se vrhnul do studia, no a točím, nahrávám. Píšeš nový písničky? Píšu nový skladby, no určitě, určitě. Takže já doufám, že letos, my totiž máme, to možná nevíš, ale letos máme výročí. To nevím. Kapely. No, letos máme výročí. My jsme totiž v únoru 2002 vznikli. Jo, takže máme krásnou dvacítku. A chtěli jsme ji samozřejmě s fanoušky oslavit, leč, žal bohu, prostě to nějak nevychází takhle. Ale já ti, Tomáši, řeknu něco, co tě možná překvapí. Ano. My děláme 23. dubna, je to sobota, ano. Venku v areálu takového jakoby přírodního divadla. Ty si nám to dneska odsouhlasilo v zastupitelstvu tady obce, s už asi 7. sraz s příznivců Svobodného rádia. Ano, do 20 a, osob, předpokládám. Tam to nemusí být do 20 osob. Tak to máte tady výjimku. Tady ne, protože to je areál, který se 10 lidí jo, tak můžou mít daleko velký... A můžou mít rozestup. Ano, rozestup. Ano, a tam klidně můžeš přijet. Bude tam i ozvučení, bude tam nějaké místní občerstvení. No moc rád dorazím, samozřejmě. Tam by si klidně si mohl i zaspívat a zabrnkat, aby si naštval všechny, kteří nám to nakazují. Tak to moc rád přijdu, to já moc rád určitě přijdu, to určitě dorazím. 23. dubna, já ti to ještě zavolám. Já to napíšu určitě, než odjedu, ano, než odjedu z tohohle z toho krásného studia, tak já si to napíšu někam na papírek. Takže tam klidně, tam tě nikdo nebude. To moc děkuju za pozvání, určitě moc rád přijedu. My to tady dělali v té hospodě. Na dobrý, takhle hned na druhé straně. Jenomže tam jsou všechny ty opatření, já nevěřím, jestli to, že to zrušej, ale tady venku, když tam je ohromnej, to je háj, a ono tam je vidět, slyšet, takže tam jsme si říkali, tam ty lidi můžou přijet. Na háj by to mohlo být, když se tady povede počasí. Samozřejmě. Když se povede počasí, tak ono to je krytý, to pódio, takový, jasně, že jo, no, ale ty lidi by tam mokli, jo. Ano. Takže sebou, radši. Takže, zeptám se tě na druhou věc. Vy jste, vím o tom, že jste podporovali všechny alternativní a opoziční strany, které šly do voleb. Jak se díváš na to, že, jak to dopadlo, ty volby? Tak dopadly. Ty jsi angažovaný člověk, tak jak... Angažovaný, to zní hezky. Ne, já nemůžu říct, že bych nějak hodně do politiky viděl, já jenom pouze zpovzdálí sleduju. No právě. A můžu říct, že tady dopadlo to tak, jak to dopadlo. Je zvláštní, že se strany s pár procentní volební úspěšností vlastně oslavujou a opěvujou, jak hrozně dobře vyhráli a suverénně. Nebudu ani jmenovat jednotlivce, protože to je prostě peklo. Takže je to věc, která se prostě stala, kde kdo tedy říkal, že je to takové nefér, že se skládají ty strany a tak, a že si tvoří ty koalice a tohle, a vlastně ta jednotlivá strana by vlastně vůbec neměla ani šanci nikam proniknout. Ale z druhé strany zase, abych já byl tedy konkrétně takovej ten korektní, tak můžu říct, že zase, když se ty strany sejdou po volbách a spolu vládnou, aniž bychom my, jakožto voliči, chtěli zrovna tu danou stranu, tak je to víceméně přijde na stejno. Jakože na stejno, co se týká toho, jestli se měli sejít před tím nebo po volbách, aby sestavili vládu. Takže co si budeme říkat, když lidé volili tenkrát ANO a najednou se to spojilo s ČSSD a s komunisty, tak si myslím, že nikdo asi z toho zrovna nevyjskal radostí. A teď se prostě spojili dohromady takhle předtím, no a ho to takhle dali dokupy, no. Třeba to je dobrý recept na příští volby, aby se sjednotily ty strany, které spolu komunikují víc a spolu mluví, a třeba je to dobrý recept na to, aby zase pro změnu to vyhrál někdo úplně jiný. Já si stejně nemyslím, tedy dle mýho názoru si nemyslím, že odvládnou všechny 4 roky,
Ale je to jenom prouze taková moje. Já bych si to taky moc přál, ale bojím se, že z touha pomoci, touha pokorite. A tak to mají všichni. Všechny tyhle ty strany v tom slepenci, to překoná ty jejich rozpory, rozdíly. A i to budou, je možný, no. I to je možný, že se najdou společnou řeč, alespoň v těch zlaťácích. Ale další věc, co mě zajímá. Ty jsi právě byl na některých těch předvolebních vystoupeních. Co mě zaráží, proč se těch 18 malých stran, který dneska dělají fantastický demonstrace proti covidu v režii CPS, proč pro boha nešli do těch voleb spolu tak jako tyhle ty. Ano. Nepropadlo by milion hlasů. Je to třeba recept na budoucí volby. No. Pokud jestli budoucí volby budou aspoň takový jako teď, protože já se obávám, a to je moje otázka, neobáváš se toho, že si tato koalice prosadí to, co chtěli, to znamená korespondenční hlasování. Je to možný, V podstatě zfalšovaný tím korespondenčním hlasováním volby ve Spojených státech. Samozřejmě, no. Je tak, jako i tahle varianta tady prostě bohužel je a budeme se jenom modlit, no, aby to bylo v takových normách, co byly letošní ty volby. Tak jdeme zase na jiný téma, na téma muziky. Před časem jsme se spolu bavili někde na nějaké demonstraci a ty si říkal, že od vás odešel kytarista, který tady původně tenkrát tady u nás byl taky. Taky tady byl Otakar? Ano, byl. Je to možný. A že jste někam zrovna jeli ještě. Od někud jste přijeli. Tak to jsme měli cestu. To bylo předposledně. Posledně jste tady byl s manželkou. Doufám, že dole taky. Není, to je s malým. To je se synem zůstala doma. Jo? No. To nevím. No jo. Jak velikýho syna? Jmenuje se po mně Tomáš, je to. A teďko bude mít 19. rok. No tak gratuluju, to jsem nevěděl, nikde jsem to nečetl, ty jsi se nevozval, takže nevím. Já se nevozval, nikde jsem... V bulváru to nepsali. jo, na mainstreamu. Takže to jsem rád, že máte chlapečka, to je dobře, to se mi líbí. Ano, mám také covidového chlapečka. Tak, zeptám se tě, máte náhradu za toho? No tak samozřejmě. To šlo hned, protože on nám to Otakar vlastně, to byla ta první vlna toho covidu, ano, co přišla, ano, tak ano, vlastně ano. Se rozhodl Otakar, že už dál nechce, protože vlastně to pominulo na chvíli, tedy rozvolnilo se to, mohlo hrát, takže my jsme udělali první zkoušku po x měsíců a vlastně Otakar se rozhodl, že už do toho vlaku nenastoupí, že prostě už zjistil během té doby, co vlastně byl doma, tak, že mu to takhle vyhovuje víc. Takže si našel svoje záliby a mám pocit, že i dokonce muzikálně dál někde funguje, že si něco založil vlastního svýho a něco, co není tak náročného na cestování. Jemu hodně vadilo cestování, protože my jsme, ačkoliv jsme plzeňská kapela, tak v plzeňském kraji jsme hráli nejméně. Rozjíždili jsme se po celé zemi, takže to cestování ho asi zřejmě vadilo nejvíc. Ono se to prostě zají časem strávit ty x hodin v dodávce, protože ten čas na tom podiu je oproti tomu cestování samozřejmě minimální. Jasně. Takže Otakar od nás odešel, my jsme našli náhradu ku podivu tedy až ze Znojma. Takže máme teď vlastně, už nemůžeme ani říct, že jsme plzeňská kapela, protože baskytaristu máme z Českých Budějovic, kytaristu jako ze Znojma. Takže jste taková celorepubliková kapela, ano. No, takže máme tam mladýho kluka Petra Zvonara a ten s náma teď hraje, no. Nebo hrál, dokud jsme hráli. Tak, nastoupil, dá se říct, že téměř hned. Vy jste, když byl poslední před tím zrušením, kvůli vám byl zrušený Zlatý Slavík. No, říká se to, já tomu nevěřím, ale říká se to. Říká se to, protože podle všech ukazatelů jste to měli vyhrát, jak ty, tak Ortel, jako kapela. No. A teď se to znova obnovilo, no. Ale já jsem se tam nikde nedočetl, kde jste se umístili. Bylo to tam někde napsané? Bylo, takhle, oni zveřejnili, mám pocit, že prvních, teďko bych vám lhal, jestli to byla 12 a nebo 9. No, každopádně ohledně, mám pocit, že 12. 12 prvních míst, 12, a v té jsme ještě byli,
A pak teprve, když už tedy zvali lidi do televize, tak už jsme se potom dozvěděli, že už jsme tady neprošli do té první pětky. Jo, takže někde mezi pětkou a dvacítkou nebo desítkou, tak tam někde budeme. A myslíš si, že to je férový, že to bylo? Nebo já nevím, ale já nemůžu takhle posoudit, protože jako samozřejmě názor na to můžu mít jakýkoliv, ale skutečnost může být jiná. A vzhledem tomu, že už se tedy i pan Janeček, který to vlastně koupil, tak se vyjádřil, že vlastně tohle hlasování má zabránit tomu, aby se taková kapela, jako je kapela Ortel, nedostala. Takže když už tohle si nechal, ano, když už se nechal slyšet v tomto smyslu a je majitelem toho Slavíka, tak zřejmě už bylo předem daný, že kapela Ortel se tam prostě nedostane. No, ale to je čistě můj názor. To je můj názor taky, protože já jsem to vzjádřený, že to taky ano, toho Janečka, že jo. Takže vy máte teďka čas. Zeptám se ještě na jinou věc. Vy máte nějakou hospodu nebo nějaký klub? Mívali jsme. Právě cokoliv, když jsme to musel... No, to jsme už zavřeli už hnedka jako první, protože samozřejmě soukromí objekty, neboť my jsme tam byli v pronájmu, a soukromí objekty nikdo nijak nekompenzuje, samozřejmě, protože ten člověk, který pronajímá tu danou nemovitost, vlastně jemu nějaký covid jakoby nezajímá, prostě ten chtěl peníze každý měsíc. Ano. Tam to bylo jasný, že prostě tohle neužívíme, neutáhneme. Takže jsme ho pustili. Pustili jsme ten rokový klub a nyní jsme tedy bez těchto závazků hospodských nebo rokových nebo rokovokupových. Zase to tam bylo pěkný. Já jsem slyšel velice dobré reference od našich posluchačů, kteří tam chodili. Ano, mně se to tam taky líbilo. Leč, žal bohu, prostě nedá se nic dělat. Ta situace prostě tomu vůbec nebyla příznivá. Jste jediná kapela roková, která píše většinou vlastenecké písničky. Ty ostatní kapely sem tam napíšou někdy něco takového, ale většinou se zabývají úplně jinými tématy. A vy, já když si poslechnu veškerý, já mám dva vaše ty desky, tak ty soubory, tak to je, každá ta píseň je vlastenecky zaměřená. Nemohl bych říct, ale zase, že to je úplně jako, že jde 100% zaměřenost pouze na vlastenecký cítění nebo vlastenecký texty. Máme tam i písničky o jiných věcech. Já vím, ale většinou. Ano, většinou. Ano, můžu říct, že to je z větší části, ano. Tak, to je moje otázka, protože ty si říkáš, že máte čas teďka díky covidu, tomu šílenství covidovému, na tvorbu nějakých písniček. Jaký žánr písniček píšeš, budeš psát, anebo máš v hlavě? Protože každý, kdo něco píše, tak to musí nejdřív prosazovat. Já teďka nosím už měsíc v hlavě čtvrtou knížku, kterou jsem hodlám napsat. Vážně, to je hezký, dostat v hlavě knížku. No, tak já neudržím v hlavě ani jednu celou písničku, ale celou knížku, to už musí být něco. No, je fakt, že samozřejmě bude se to týkat, protože, co si budeme říkat, tohle téma, co tady prostě teď momentálně probíhá, ať už to byly volby, ať už je to ten covid, ať už je to povinné očkování, ať už je to vůbec celková tahle situace ve světě, tak to jsou prostě témata, které se určitě tomu nevyhnou. Já si myslím. Takže o těchto tématech na 100% nový skladby budou. My tady příznivci Svobodného rádia většinou teda, protože my tady zastáváme všichni, tedy majitelé Svobodného rádia, my tři, zastáváme názor, že my se očkovat nechceme nechat, zaprvé jsme prodělali covid a já ho mám teďka opravdu ve veškerý ústě, protože jsem to měl hnusný. A máme hodně protilátek. Ale zároveň tolerujeme ty, kteří se nechají očkovat. Přesně tak. I tohle názoru jsem já, protože není nic horšího, než tahle, ona už ta společnost byla rozdělená předtím, ale teď, co se týká toho tý vakcinace, je to prostě ještě horší snad, než to bylo. A ty lidi to už jenom se stačí přečíst jakýkoliv diskuze pod jakýmkoliv článkem týkající se covidu. Tak, nenávist. Ano, vyloženě nenávist. Ano, nenávist očkovaných vůči neočkovaných a zase obráceně. Já vždycky říkám, že by se na to člověk měl dívat i z té druhé stránky. Prostě ta masáž, ta mediální masáž je natolik silná, že je prostě mnoho lidí, kteří se nechají očkovat už jenom z toho důvodu, že prostě jsou vystrašení. A ať už třeba měli i ten covid v
takový nějaký těžký fázi, nebo se cítí být ohroženi, co se týká tedy svý nějaký imunity, zdravotního stavu, čehokoliv, nemělo by se určitě ti lidé, co se odmítají očkovat, by neměli prostě tímto způsobem plivat na ty lidi. A zároveň samozřejmě v obráceně. Ti, co se nechají naočkovat, tak ty ostatní lidi prostě nějakým způsobem dehonestovat, že ohrožují společnost. Konec konců teďko je to ještě horší v tom smyslu, že vlastně se zjistilo, že to můžou přenášet i ti očkovaní. Teď už vlastně i ti, co se nechali naočkovat a cítili se být v úzovkách nesmrtelní, je prostě takový vystřízlivění z toho a člověk... A umírají. No tak samozřejmě, to už je další věc. A je to smutný, jak ta společnost se dokáže natolik rozeštvat. A je to možná jeden ze záměrů, kdo ví. Já bych tak řekl, že to je záměr, protože... Ale většinou je zajímavé, že ti, co se nechtějí očkovat, tak tam na těch diskuzích píšou, já vám nevyčítám, že se očkujete. Uh-huh. Proč vy na mě vykřikujete, že jsem vrah, že se nechci nechat očkovat, když já se musím testovat na rozdíl od vás? Ano, to je další věc. No. Jo. Takže se si ptám, ty jsi sám očkovaný? Ne, nejsem, ale ani se nemůžu považovat za antivaxere, protože já jsem očkovaný na jiný nemoci, já samozřejmě, a nejsem odpůrce očkování jako takový. Jenom prostě ne. Pouze momentální vakcíně prostě nevěřím na to, abych já, a za druhý ještě ke všemu si myslím, že má imunita, je zatím ještě musím zaklepat, nikdy nevíte, co se může stát, ale je natolik, já o svý zdraví dbám a žiju nějakou životosprávu, která si myslím, že je v nějaký symbioze toho, abych nepodlehl virovýmu onemocnění. Mm-hmm. Takže já zatím jsem tedy nenašel žádný důvod, proč bych se měl. Samozřejmě, kdo ví, kam nás to časem dotlačí všechny, protože to ta povinnost toho očkování to bude letos končit. Je všude. Má to končit letos? Jo, říkalo se. No, říkal to Bill Gates. Jo, takhle, také si to říkal, on tak by to mělo být ready. Protože on prohlásil, že ten Omikron, že to je konec covidového, teda koronavirového pandemie, protože ten Omikron je sice hodně nakažlivý, ale nejméně nebezpečný. Jasně. To znamená, že ty lidi nebudou v těch chlípkách a tak dále. No a tím ten další mutace už nevzniknou. No a kéž by to tak Gates, bylo, tak kéž já by to doufám, tak bylo, že to no. skončí. Kéž, já nevím, já si nemyslím, že je ještě vyčerpaný veškerý fond střední třídy. Takže si myslím, že je to ještě nějaký rok potřeba, ale to je jenom můj čistě. Já bych si přál, aby ten Bill Gates měl samozřejmě, to budem říkat, všichni bychom si přáli, aby se svět vrátil do normálních kolejí. Ale jak říkám, já si myslím, že to ještě není vyždímaný, že by to ještě šlo. Další věc, kterou se hodně lidi ptají, nemáte nějaké problémy kvůli textům těch písniček s těmi nenávistnými lidmi, kteří dávají, udávají. Jo? Dneska se udávají lidi i na diskuzích. Oznámil jsem, udám tě. Nečelíte nějakýmu? My máme problémy s našimi textama od té doby, co jsme vznikli. Takže já si nemyslím, že by byl nějaký nárůst nebo byl naopak pokles. To je takový standardní. Já si myslím, že my už jsme na to natolik zvyklí. Teďko poslední, co bylo vlastně, že nám zrušili Spotify, co jsme měli tedy účet a dovolili jsme si tam dát pár skladeb. Takže to nám bylo zrušeno. Kde? Na Spotify. Neznám. To je taková aplikace do telefonu, že se může v telefonu na tabletu nebo kdekoliv se může poslouchat muzika. Takže tam nám to zrušili bez udání důvodu, prostě zrušeno, hotovo. Ale hezky... Na furt. No asi jo. Tak nevím, já jsem další účet nezakládal, takže jsem říkal, ne, to nemá smysl. Ale co bylo veselý, teďko na Vánoce my máme písničku, nevím, jestli znáš, ale V době Vánoc. Tady ji mám taky. No, dokonce. Vlastně. To je taková vánoční skladba, taková ale ne. Taky jsem ji hrál na Vánoce. Na Vánoce? To je hezký. Ano, V době Vánoc. A je fakt, že V době Vánoc nám byla na YouTube odebrána. Protože byla shledána jako závadná. Oni se nějakým způsobem víc o tom nevyjádří. Oni prostě napíšou, že byla prostě závadná vůči nějakým... Tady je. Je tam. Ano, už vidím. Krásně. No, takže tahle skladba byla tedy odebrána na YouTube. No, to je, ale tam není nic.
No není tam, no ono není nikde nic. No právě. No. Ale v době Vánoc obzvlášť. No. No a každopádně byla shledána jako závadná a byla odstraněna. A my jsme na Vánoce si ji dovolili tam dát znova. Dali jsme ji tedy na název Vánoční. Hmm. A ku podivu ještě tam stále je. A to už bude za chvilku měsíc. No, takže už měsíc to tam vidíš, zůstalo vysel. Jak tam mají nastavený ty algoritmy. Mají tam bordel, to říkám. No nám totiž, my dáváme naše vysílání i v přímým přenosu, nejenom z našich stránek, jak to poslouchá hodně lidí, a i na YouTube a na různý tyhle ty sítě to dává Martin. No a teďka mi psali lidi, že na YouTube nejsme, no protože jsme dostali zákaz na nějaký čas. No. Protože jsme tady měli asi hosty, kteří mluvili to, co se nehodilo. Byla tady paní doktorka Peková, skvělý pořad to byl. Byla tady paní patoložka Vaxmunská, která jasně říkala to, co bylo vidět na mikroskopu a ty. No a pak nám tam vyhodili pana Marka Obertela, protože to byl ohromně sledovaný, pořád byl vynikající, já ho se musím říct Marka častěji. A takže se nedivím, že vám to taky zrušili, protože to je teďka ten boj, co říkala Jourová. Já se tě zeptám, co říkáš na to, že si paní Jourová vyčlenila pro Českou republiku několik milionů eur pro různé neziskovky, které budou monitorovat a v podstatě dehonestovat všechny alternativní weby, názory, kapely. Zkrátka, ten, kdo nebude říkat, že Evropská unie je to nej, tak bude mít smůlu. No já jsem to říkal už dávno, že kapela Hortel bude co nevidět postavená mimo zákon. A tak k tomu jenom spějeme, to je všechno. Takže je to jenom otázku. Tak se přejmenujete jinak, jako se to dělá. Jako se to dělá. No, budeme zpívat v Morzovce. Jedině tak. Kdo ví, no, kam tohle spěje, ale já si myslím, že tohle umlčování, záměrné umlčování jiných názorů, než prostě těch, co prostě jsou s tím v tom správném proudu, že to k ničemu nevede. Ba naopak, povede to k radikalizaci, povede to k víc ještě takový, jak bych to řekl, vzpupnosti nebo vzpouře. Vzpouře, takový vnitřní vzpouře to k tomu, aby ti lidé prostě ještě víc se domáhali svých nějakých, já nevím, práv, ať už to je, co se týká názoru, ať už to je, co se týká mluveného slova, či písně, nebo psaného. Ano, je to... Že bude to horší, než aby někdo si řekl, budeme to hlídat a oni ty lidi budou mlčet. Nebudou mlčet. Čím dál tím více, ono se to šíří, protože já vím o tom, zase od našich posluchačů, který mi píšou maily a SMSky, tak vím o tom, že tvoje alba si lidi nahrávají, jako se to kdysi dělalo, když já si to pamatuju s Karlem Krylem, že my jsme si nahrávali. Ano, já to znám z dětství, protože vím, že moje maminka mi tenkrát říkala, ať to nepouštím nahlas, protože my jsme to neměli na desce, my jsme to měli na magnetofonu. No, máme to fonu, ano. Ano, a musel jsem to mít jen na dvojku puštěný, protože nikdo neví, co máte za sousedy. Tak já se jenom budu doufat, že ta doba nepřijde, zatím to k tomu tak směřuje. Zase na druhou stranu, zase ti řeknu případ, který mi napsala jedna naše posluchačka a dokonce mi dala telefonický záznam, že si to nahrávala na telefon. Ona volala do nějakého pořadu, a já teďka nevím, do jakého toho mainstreamového rádia, to byly pořad Písničky na přání, a ona si tam přála zahrát písničku Mešita od Ortela. A oni tam říkali, no to nemůžeme a tohleto a to, nechcete tuhletu nějakou jinou a to. Ne, písničku Mešita od kapely Ortel. Vy ji tady nemáte? No máme. No tak proč ji nezahrajete? A oni vypli telefon. No, tak to je ta lepší varianta. Oni většinou říkají, že to nemají v playlistu. A oni právě to tam přiznali, ale zahrát ji nesměli. Jo. No tohle to je směšný. Právě jsem si vzpomněl na Karla Krýla, co říkáš tomu, jak zpíval. A zakázali hrát. Zakázali zpívat. Mm. Vy s tím bojujete pořád. No, svým způsobem ano. Já jsem byl, a taky jsme z toho dělali přímý přenos, před nějakým rokem tady na Kladně, jste měli, si měl ty sám, si tam měl koncert. Uh-huh.
a bylo tam strašně. Já vím, že tam bylo tenkrát kapacita, já jsem se psal tak, jak pořád tu kapacita asi 200 lidí a pak se tam prodalo asi 350 lidí. No, narvaný, jo, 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 jo. A tam právě ty lidi to tam nahrávali, ty písničky, co jsi tam zpíval. Nepřipadá ti to něco podobného, jako se to dělo za okupace, kdy se nahrávali písničky Voskovce a Wericha, které byly zakázané, nebo Haschlera? Nevracíme se zpátky do těch skoro, let? Skoro to tak vypadá. No. Jdeme na veselější téma. Ty jsi si stavěl srub. No já ne, stavěla mi ho firma. Já bych to sám neuměl, ale každopádně ano, srub, tak, srub vlastně. Já si s tím nějaký problémy, tehdy, když jsi tady byl posledně. Ano, říkala, s tou firmou, ano, která to nechtěla udělat, ano. Protože jsem ortel, no. Tak. Ano. A teď, když už seš ortel, bydlíte. No, ano, ano. Přesto, že jsem ortel, tak přesto se našla firma, které to bylo jedno a postavila nám tedy srub a už bydlíme tedy, Už bydlíme, už v něm i fungujeme, topíme a tak, takže jako jo, dobrý. No. Tak to jsem rád, protože tenkrát jsem měl velký problémy s tím, že jo? Ano. Bylo dřevo, nebyly firmy. Pak byla firma, nebylo dřevo, protože to zase byl ten jak se mu říká, ten novičok, nebo co, taková ta aféra, ano. A Rusko nechtělo nám dávat žádný suroviny, žádný materiály, takže dřevo zůstalo v Rusku, nepřišlo k nám. A to jsi měl z ruského modřínu? A ne, já to měl z ruského cedru. Cedru. Z ruského cedru to mělo být původně. No, nakonec to přišlo z Ukrajiny, protože bohužel z Ruska to prostě nešlo. To je taky zvláštní, no, taková zvláštní doba. Člověk musí dávat pozor, kdo se s kým baví a tak, jak to ta vláda vede. Tak a teď se tě zeptám. Když jsme se posledně bavili po tom albu, co je z toho ten Diktátor, se to jmenovalo? Ano, to je zatím naše poslední album. Ano. Je to poslední album. Tak jsem se tě tehdy ptal, jak se ti to tvořilo, a ty jsi říkal, že ti to šlo rychle. Dobře. Ano. Teďka pracuješ, si říkal, na dalším nějakém albumu. Ano, a jde to daleko pomalejc. Proč? protože těch témat je tak strašně moc a já bych rád, aby každá ta písnička byla o jednom, protože ono se mi to většinou, když máte v hlavě víc myšlenek, ale to budeš určitě znát taky, když píšeš knihu, tak by si možná nejradši všechny myšlenky vložil do jedné kapitoly. A já vím, že to se to nemůže, tak já s tím ani nepočítám. Ano. A protože já bych nerad všechny ty témata dal do jedné skladby, takže já to musím selektovat a dělat jakoby ty témata, prostě si oddělovat od sebe, i když na sebe navazují a do sebe zapadají, tak přesto to musím nějakým způsobem oddělovat. Takže tohle je takový ten můj zásadní momentální problém, oddělovat témata od sebe, aby se to, protože jinak by to album bylo o jedné písničce, která by měla třeba 10 minut, ale bylo by tam do toho smotáno všechno. To nejde, no. Takže já to teď komentuji, tak nějak se snažím dělit. A samozřejmě muziku se snažím. Protože samozřejmě, vážení přátelé, vy jistě, kdo posloucháte naše rádio, tak víte, že Tomáš Ortel píše hudbu i texty, všechno si dělá sám, aranžmá. Ano. Potom ta konečná aranž už je potom na klukách, jakoby celkově, jako na celé kapele, protože to už se potom sejdeme a zkoušíme to, jak to bude znít prostě se všema muzikantama dohromady a každý už do toho přinese něco svýho, takže ta původní kostra, nebo ten základ prostě, ten je ze studia udělaný ode mě a pak už to tady s klukama děláme jako do té poslední, do toho finishu, už to děláme. Děláte si tu album, si děláte v tvým studiu, ano, všechno sami. Ano. Nenajímáte si žádný speciální firmy, třeba já nevím, Michala Davida? Už ne. Točili jsme to vždycky někde jinde a poslední dvě alba vlastně Pochodeň a... To tady máme taky. No a Diktátor, tak to už je z našeho studia. Když jste ještě na podzim zpívali a vystupovali, které písničky si lidi nejvíc žádali? To je mě docela zajímalo. Tady já ti potom řeknu, kterou písničku tady chtějí od nás nejvíc. Ono je to těžký říct, kterou si žádají, protože my máme nějaký playlist, vzhledem k tomu, že máme nového kytaristu a nový kytarista se naučil písničky z nějakého playlistu, který jsme sestavili. Takže my odehráme playlist a je těžko říct, které z ty skladby lidi chtěli nebo nechtěli. Já můžu akorát říct nějakou odezvu, větší nebo menší odezvu. Tak určitě, protože
My jsme už vlastně pustili do éteru nebo mezi lidi, už jsme pustili nové dvě skladby, tři nové skladby z nového alba. Já jen. Jedna, ale jo, určitě. Totiž byl, to je i videoklip dokonce. To musíš, já, ty jsi mi neposlal. Neposlal jsem. Já to musím poslat, abychom to mohli dát do playlistu. Já pošlu, já se omlouvám, tady já mám hrozně velký puntík černý teďko. Písnička, která se jmenuje přímo COVID-19, tak k tomu je dokonce i videoklip. Mm-hmm. Takže to je první věc, kterou jsme dali vlastně už hnedka vědět lidem, že prostě se budeme samozřejmě dotýkat i věcí, které jsou absolutně aktuální. Takže dá se to najít úplně skvěle. COVID-19 na YouTube, zatím to tam ještě je, tak se taky divím. Tak se na to podívám zítra. Ano, ano. Má to už snad, má pocit přes 2 miliony shlédnutí. No, je to moc milý. No a další skladba, ta se jmenuje Zamordujou, takže ta taky vyšla ven, ale není tedy zatím nikde uložená, jenom jsme ji hráli prostě živě, aby lidi věděli, čeho se bude týkat samozřejmě nový album. No a teď jsme úplně nově vydali další videoklip, a to je ale ze sportovního prostředí, protože jsem se zamiloval do motorek už před nějakými 5 lety. To jsi říkal, ano. Ano, a začal jsem jezdit závodně, a takže je to vlastně ze závodního prostředí, je to tady z toho okruhového ježdění, takže ten videoklip je přímo tedy reálně natočený na okruhu. Ty jezdíš okruhy teda? Ano, ano, já jezdím okruhy silniční. Ježíš, to je strašně rychlý. Je to rychlý a to hrozně krásný. Já jsem jezdíval, když si točit rally, to bylo úplně šílené. Aha. No ne, že bych jezdil, to jezdil můj zeťák, ale já jsem to natáčel, prodával jsem to český televizi. Jo, takhle. Teďka si tipni, kterou písničku, aspoň podle ohlasů, které dostávám, tak kterou tvoji písničku lidi si nejvíc žádají. Tipni si schválně. Zkusím Zůstat mým domovem. Jasně, ano. Zůstat mým domovem. A potěším tě, už několik posluchaček především mi napsalo, tahle písnička je tak krásná, že by snad měla být českou hymnou. Tak to mě samozřejmě těší. Protože já taky často hraju, je to opravdu nádherná písnička. No. Děkuju. Tak to nový album vyjdeš vůbec s ním? Vůbec nevím. Samozřejmě bych chtěl, aby vyšlo samozřejmě letos. To bych si moc přál, ale zároveň bych si taky moc přál, aby se to album mohlo i pokřtít s lidmi. Nikoliv tedy, aby jsme si ho pokřtili doma a přes webové kamery to pustili lidem. Takže já doufám tedy, že letos nejenom vyjde, ale že letos ho i pokřtíme s lidmi, s fanoušky, s příznivci. Já teda jsem přesvědčený a kdybych byl věřící, tak bych se modlil. A kdybych to byl uměl, já to neumím, ani nejsem věřící. Ale aby teda opravdu tohleto, já tomu říkám, že to je covidový fašismus, a náš skvělej host Martin Koller, vojenský analytik, glosátor, velice ostrý, tak ten tomu říká covidový holokaust. Protože opravdu oni s námi takhle zacházejí. Tak v téhle ty strašlivé době máš tam něco, nějakou skladbu, která by lidem podobně jako Zůstaň mým domovem potěšila srdíčko? Myslíš na tom novém albu? Na tom novém albu. Vzhledem tomu, že to album je hotový tak zhruba ze 70%, takže tam ještě 30% chybí, ale oni tam budou skladby spíš, které budou víc k zamyšlení než k potěšení, ale určitě bych tam chtěl, samozřejmě kromě toho okruháře, který je vlastně úplně mimo nejenom, že vlastenecký dění, ale mimo úplně taková spíš veselější skladba, tak určitě tam bude skladba, která bude pozitivně laděná. Pozitivně laděná, tak tím nemyslím, že bude nakažená. Protože slovo pozitivní se dneska změnilo na úplně něco jiného. Ale že ta skladba bude určitě na to, aby byla na pozitivní rozjímání. Jasný. Tak. Jinak slovo pozitivní, ono to nemusí být jenom v souvislosti pozitivní na COVID. My, když jsme se ze Soňou nechali na popucení, tam mě tam dotáhla, dohutila, tak když jsme si nechali změřit protilátky po tom prodělaním COVIDu, bylo to 3/4 roku po tom, co jsme to prodělali, tak tam se mi najednou objevilo, že jsem pozitivní. Tak jsem si četl pořádně ten papír, co mi poslali s tím razítkem a tohle, to je certifikovaná laboratoř.
A je to, ona je to, ono to je pozitivní na velké množství protilátek. No tak to bylo hezké. Takže to bylo hezky pozitivní. Takže to bylo hezky ano, pozitivní, ano, přesně ano, tak. Jasný, takže to jsou prostě není až tak. Jasný. Ještě by mě zajímalo, co vy jako kapela byste udělali v době, jestli máš něco, nějakou představu, kdyby zakázali nebo skončili to nesmyslný zákazy shromažďování. Kam byste vyrazili? Máte nějakou destinaci, máte nějaké místo, máte nějaké město, kam rádi jezdíte, kde se cítíte dobře? A na druhou stranu, kde máte zase, kam neradi jezdíte? My neradi hrajeme v Plzni, je to zvláštní, ale v Plzni hrajeme nejméně rádi, protože tam jsme... Ano, protože jsme v Plzni hráli nejčastěji od toho začátku, co vlastně kapela Ortel vznikla. A vzhledem k tomu, že těch 20 let je konec konců už docela dlouhá doba, takže my jsme nějakých prvních 8, 6 let minimálně, jsme jezdili, vystupovali většinou v Plzni. A takže teďko je samozřejmě, jezdíme po celé republice a jsme za to rádi a dokonce i na Slovensko. A tak můžu říct, že takový ty největší koncerty, co se odehrávají, dá se říct, že téměř pravidelně, tedy pokud není žádná epidemie a je Červenka, což je takový charitativní koncert. To je kousek vedle Litovle, 3 kilometry od Litovle. Takže Červenka, to je jeden koncert, kde jezdíme už několikátý rok pravidelně. A na Slovensko určitě z Behy, což je kousek od Nitry. Takže to jsou takové dvě destinace, které kam jezdíme strašně moc rádi a kde se sejde vždycky strašná spousta lidí. Takže to jsou takové dva koncerty, na které se vždycky strašně moc těšíme. I když je to strašná dálka, jezdíme tam x hodin, ale myslím si, že můžu mluvit i za kluky z kapely, že to jsou takový dvě nejhezčí destinace, kam jezdíme. Vy jste taky vystupovali na Řípu. Ano, když tam zakázali, tak jsme vystupovali na Řípu. Potom mluvím. Ano. Vy jste tam potom byli pozvaný pořadatelem a ještě to taky bylo před covidový době. Ano. A dokonce vám potom pořadatel napsal, že abyste se nezlobili, že... Že budou zvát pouze místní kapely, ano. Protože... Ale tak se tam nějak domluvili to zastupitelstvo tam, že už Ortelu toho bylo dost a tak. Zakázali hrát, zakázali zpívat. Je to veselý. Člověk se na to nesmí dívat už tak úplně, jakože chce to s nadhledem. Prostě, když se nedá hrát tam, tak se bude hrát jinde. Dokud to jde, samozřejmě. Ano, dokud to jde. Přijde možná doba, kdy už prostě nebude Tomáši, se ale ono se taky jedná o to, že ta situace se v podstatě dospěje do bodu, kdy ty lidi už to nemůžou brát s nadhledem, protože jim jde o kejhák. To je další věc, samozřejmě. Musí to naštvání, zdraví, naštvání. No zdraví, ono to zdraví, naštvání, nevím, jestli je to zdraví, to naštvání, ale každopádně, když se společnost jako taková zradikalizuje v tom smyslu, že se tedy naštve, tak to možná už potom nebude až tak úplně veselý nic. A spěje to k tomu, nebudeme si nalhávat, že ne. Spěje to k tomu. Přesně tak, já to vidím z těch reakcí našich posluchačů a nejenom i z těch diskuzí na těch různých, protože já jsem nikdy nečet pod články diskuze, že jsem říkal, to jsou takové jenom keci. Teď to čtu, ne tedy celý, že někdy máš taky, že jich je tam 1600, nebo to nemůžeš přečíst. Jasný. Ale nehledě na to, že někteří jsou samozřejmě tam placení. To jsou placení, to je jasný. Takže nemůže z toho brát úplně jakože... Přece jenom nějaký obrázek si člověk udělá. No a tam ten výbuch bouří vícnu temně. Protože už ty lidi, teď když se dostávají do situace, když se strašně začíná všechno zdražovat, týden no, od to je týdne další, ano, samozřejmě, to je další věc. To je jasný. Potraviny. Týden od týdne se zdražují. Ano. Teď nám přišlo vyúčtování za elektriku. Další ty... Myslíš si, že to vůbec ti lidé, obyčejní pracující lidi, to znamená ne žádní milionáři, že to vůbec utáhnou? Já jsem dostal dopis od jedné babičky, která byla u toho Bohemia Energy, u toho podvodníka, a oni potom, ten náhradník poslal zálohu ve výši 17 000. No. Ona má důchod 12.
No ty, kde to, ty lidi přeci už to nemůžou nechat takhle dojít a musí se ozvat. Já budeš, to řeknu jinak. Budeš, jo? Budeš i o tom psát písničky? Jistě, samozřejmě. Já už konec konců tohle je... To, že se nebojíš, víme. Jasný, jasný. No, ano, ano. Ne, nebojím se žádného tématu, ale to je pořád. Když se tady bavilo se před x lety o tom, že ta vláda je taková maková a dějí se tady takové a takové věci a mnozí fanoušci a příznivci mě psali do e-mailu a do různých těch platform, tak mě psali, kdy Tomáši, kdy se tady něco změní, kdy se nějakým způsobem někdo zvedne a prostě potřebujeme vůdce, potřebujeme někoho, kdo nás prostě sjednotí a že půjdeme. A já se říkal, dokud budou stále hypermarkety plný lidí s plnými košíky, ano, tak to tady bude tak, jak to je teď. Tak máme stejný názor, já to říkám jinak trochu. Já říkám, dokud mají lidi večer dětem co dát k večeři a v poledne co k obědu, tak se nic nezmění. Samozřejmě. Až tam nebudou mít co dát. To pohodlí toho jednotlivce je prostě vyšší než cokoliv jiného. Bohužel tohle tak je a já to říkám stále dokola, že dokud lidi budou mít co jíst. Co jíst, tak bude klid. Tak se nic nezmění. Tak se budou držet huby. Ano, budou se držet huby a vohne se hřbet. Tomáši, další téma by mě zajímalo. Vy, když teda není covid, pomineme to šílenství, tak hodně cestujete právě po těch koncertech. Umíš si představit, že byste mohli jezdit elektromobily? Já jsem totiž... Ani nevím, jestli by to takhle dojelo daleko. No právě. Jako bez té nabíječky. Já jsem se zrovna na tohle téma, to jsme se bavili s nějakým... Protože, jak už jsem říkal, občas tedy jezdím takhle závodně na té motorce a snažili se udělat motorky. Vím, četl jsem taky. Ano, elektro, že by jakože odzvonilo tedy spalovacím motorům i na závodních tratích. A byli tam, já nevím, jestli jsi někdy sledoval MotoGP třeba, jak je prostě ten... Občas. To zázemí tam vzadu, jak tam prostě stojí ty kamiony s tím zázemím těch závodníků. Tak kromě těch kamionů, tak tam za nima ještě stály další kamiony a to byly plný nafty, protože to nestačili dobíjet. Takže tam byly elektrocentrály. Naftové centrály. A najednou se nějak vytratila ta ekologie z toho. No, jo, to že kolik se muselo tedy propálit nafty, aby nabilo jednu motorku na ten závod. No. A tak já si myslím, že tohle z toho šílenství snad doufejme ještě furt někdo bude držet na nějaký úzdě, protože si nemůžu představit, aby jsme po každých 100 kilometrech se někde chodili napíchnout na síť. Teďka jsem viděl video z Ameriky, že tam byla nějaká sněhová bouře, a ty elektromobily, co tam byly, ty auta tam zůstaly všechny teda, ale zatímco ty benzináky, nafťáky si tam mohli přitopit, tak tyhle ty tam mrzly a stejně jim, co vybilo se tou zimou, takže potom, když se to rozjíždilo, tak oni tam zůstali stát, jo, a já si myslím taky, že to je nesmysl, tato elektromobilita. A ještě jednu věc, já se občas koukám na videa z Dakaru, a tam jezdějí docela závodnické hvězdy s těma audiáckýma elektromobilama. Ono to je šíleně rychlý, šíleně to... No ale přesně jak ty si říkal, tam za nimi jezdí kamiony s cisternama a nabíjejí to naftovýma agregátama. Ano. Jo, tak vždyť je to všechno paradox tohleto. To je paradox, bohužel to tak je. A nehledě na to, že už někdo i nějaká chytrá hlava je dokonce vypočítal nějak tu nejenom výrobu, ale zároveň i likvidaci. No to nikdo neumí. Elektrobaterií. No, on to nikdo neumí zatím. A ano, a což je, když už tedy se bavíme o tom zatížení životního prostředí, tak nejenom, že výroba, ale zároveň i likvidace té baterie je možná horší než celý provoz, já nevím, 10 let spalovacího motoru. Jo. Takže to je úsměvný, ale my dva tady od toho mikrofonu to nezměníme. Můžeme se o tom povídat maximálně. Já mám rád historii, tak já vím o tom, že v roce 1902 se vyvinul ve Spojených státech, to byl Ford samozřejmě, elektromobily.
A dokonce, když oni měřejí ty maximální rychlosti dosažený dvoustupnýma vozidlama, dneska to už jsou prostě tryskáče na kolečkách, ale tehdy to drželo asi 3 nebo 4 ty rekordy elektromobily. Ale potom jsem se tam dočetl, protože mám o tom knížku, že zjistili ty američtí výrobci, nejenom Henry Ford, ale Chrysler a další, že to je slepá ulička. A přešli na spalovací motory, které nebyly tak výkonné jako ty elektromotory. Mimochodem, ty elektromotory vyráběl Westinghouse tenkdy. A takže já se domnívám, a to je moje otázka, nedomníváš se taky, že tohle je jenom taková slepá ulička, že od toho pomaličku ta Evropská unie vycouvá, protože to byl konec tady v podstatě. Jako já se taky nemyslím, že by, protože už se hovoří dokonce i v blízké budoucnosti, to není žádný sci-fi, že se do velkých měst nebudou pouštět vůbec spalovací motory, mám pocit, že se začne dýzlama a tak, což si myslím, že nikdo nebude akceptovat natolik, aby si měnil auto, prodával auto a měnil to za elektro. Já si myslím, že to je nesmysl. Jakože určitě budou nějaké normy, budou určitě nějaké ty EU normy, co se týká toho, těch výfukových plynů a tak, že se prostě třeba nějaký starší auta nebudou smět někam jet, nevím. Tohle je možná asi schůdnější, ale určitě celá přeměna spalovacích motorů za elektromotory je prostě to je fantastické. Nehledě na to, že by se s tím v podstatě zrušila nákladní doprava. No tak to ještě další věc. Jo, ale teďka co říkáš na to, že oni tady v Evropě blbnou s elektromobilama, ale Jižní Amerika, Severní Amerika a většina Asie, na to, Austrálie, ta už je úplně pryč, ta je ztracená, ale tyhle ty země na to úplně kašlou, protože říkají, že to je nesmysl. A další věc, co říkáš na to, že proč někdo, Greta, taky máš jednu písničku Greta, ano. Tak taky jsem ji hrál, myslím, že včera. Jsme ji věnovali jednu skladbu hezkou, no. Tak proč se nikdo nezajímá, že nikdo nechce zrušit mezinárodní kontejnerovou námořní plavbu. No jasně, jasně. A tam se toho... Tam je stopa uhlíková. Jako kráva, když to tak řeknu. Ano, tam je asi možná... Nikdo to neřeší. Ne, to nikdo neřeší, ne. A teďka se tady... Vyhazování plastu do moře tak nikdo neřeší. Neřeší, ano. No, jasný. Tady v Ázii, hlavně v jeho východní Ázii. Ano. Další věc, co říkáš tomu, že jsem se dočetl včera, že nějaká letecká společnost, myslím, že francouzská, ale možná to byla nějaká jiná, takže přes zimu, aby nemusela odstavit natrvalo letadla, tak uskutečnila spoustu tisíc z letů prázdnej, bez pasažérů. A k čemu to bylo? To by nezamrzly, nebo co? No, aby zkrátka, aby byli furt v provozu. Aby byli v provozu, tak lítali prázdný, protože nebyli ty pasažéři, a lítali prázdný. Aby to nezarezlo. Aby to nezarezlo, nebo já nevím. Já jsem to někde četl včera. Věc, jsem to někde... No, teď to je přece šílenství. No. Hele, jsou to nesmysly tohleto, co se tady děje. Zpátky k vám, ke kapele. Máte 20 let výročí. Ano. Jak se obměnila kapela? Je tam někdo kromě tebe? Strašně se obměnila. Tam se vystřelo tolik muzikantů, že už se ani skoro nepamatuju. A je fakt, že my jsme teď dávali dohromady nějaké fotky prostě z těch dávných let a musím říct tedy, že jsem byl i překvapený a ten s náma taky hrál a tak a vždycky jsem říkal, že já jsem tam zůstal vlastně od začátku do konce, jasně, já jsem zakládal kapelu Orgel a já a Bubeník tam taky zůstal, i když tam měl tedy malou pauzu, on od nás na chvilku si odskočil do jiné kapely a vrátil se zpátky, takže kromě té jedné pauze, kterou mu nevyčítám, neboť každý se nějakým způsobem chceme vyvíjet a tak hudebně. A takže my dva jsme vlastně tam zůstali od začátku do konce a ostatní lidi samozřejmě se nějakým, teď máme toho posledního, co máme vlastně nejkratší dobu. Takže se tam vystřelo mnoho hudebníků a je fakt, že každý ten hudebník nějakým způsobem formoval nejenom styl, ale i samozřejmě druh té muziky a syrovost těch kytar. Takže se každý na to nějakým způsobem podepsal na těch albech, neboť my snad nemáme ani jedno album, kde bychom hráli
ve stejné sestavě. Když se podíváte do těch, protože v každém tom albu máme fotku té kapely nebo sestavy, takže když si někdo zakoupí to album, tak zjistí vlastně, že tam jsou asi nějaký jiný lidi. A kromě tedy, kdybych tam nebyl já, tak si bych myslel, že to je jiná kapela. Takže jako jo, určitě vystřídalo se tam hrozně moc hudebníků, no ale já jsem rád, že jsme to takhle těch 20 let udrželi, alespoň v chodu i s těma jinýma hudebníkama, muzikantama. A já doufám tedy, že dalších 20 let ještě to tak nějak vydrží. No. No a co takhle ponorka, ne? Netrpíte na ponorku? No vzhledem k tomu, že se to tam takhle střídá, tak ani tak nemůžeme. Ani ne. To ani nejde, to ani nejde. S Miroslavem už se známe natolik, že už asi snad možná tu ponorku už jsme dávno překonali. No a vzhledem k tomu, že jsme takhle rozstříleni, co se týká tedy toho pobytu a vlastně jsme takhle daleko od sebe, tak my se hrozně rádi vidíme, neboť se na ty koncerty sjíždíme ze všech možných koutů. Netrávíme spolu tedy tolik času mimo muzikantského dění a jsme rádi, že se vidíme. Teď jsme dělali vlastně přes Vánoce, jsme dělali adventní neděle, takzvaný tedy online, takže jsme hráli přes Instagram, přes webovou kameru, nebo přes ten telefon. Takže jsme hráli takhle a já jsem to vnímal jako velmi milý setkání vždycky, že se sejdeme v tom studiu a zahráme si. To byla taková, dá se říct, že veřejná zkouška pro lidi. A lidem se to líbilo, takže i ta odezva od nich byla velmi příjemná. No, takže se zatím furt ještě rádi vidíme. To je dobře. Já jsem v nějakým písničce slyšel ženský hlas. Ano. Máte tam nějakou ženskou zpěvačku? Nebo? Ne. Ženský element. Byla tam mítinkrát nějaká měli tam, měli jsme tam tři, za celou tu dobu se nám tam vystřelili tři zpěvačky, když nebudu dopočítat sbory, protože sboristky jsme tam měli taktéž, ale ty byly většinou jenom na studiovou nahrávku, ne, že by s námi jezdili pravidelně na všechny koncerty, takže tři zpěvačky se u nás vystřídali a počase jsme zjistili, že ženský element nám tam nedělá dobře v té kapele. Takže už jsme tedy zůstali jenom chlapi a je nám tam takhle líp. Já ti to naprosto věřím, protože znám spoustu dobrých part. Ano, který se rozpadly. Který se rozpadly kvůli jedný ženský. Přesně tak, ano. Jo. A tohle hrozilo i nám a proto jsme říkali, že ne, že tedy zůstaneme v tom mužském tedy složení. Takže, aby jsme zabránili rozpadu. No, ale ono to je pravda, protože se to děje tohleto. Ano. Jak se, teďka máš malinký dítě, a tak teď jsi doma, že jo, teďka nikam nejezdíš. Ale nejezdím. Jak bude žena se dívat na to, a to je problém se ženskýma, když to skončí, to šílenství, a vy budete muset začít jezdit, abyste vydělali nějaký peníze na živobytí. No. Tak budete muset jezdit na koncerty a budeš hodně často pryč. Mm. Jak to bude stvášet asi tvoje žena, když bude muset být doma? Já si myslím, a nebo bude jezdit i s malým s tebou? Ne. Vzhledem k tomu, že moje paní má na starosti e-shop náš, tedy jakože prodej našeho merže. Co tam prodáváte? Jenom. Všechno, to se dá najít na www.orto.cz, tam máme přímo e-shop, odkaz na e-shop a tam máme, no snad kromě bot asi všech. Jo, tak to není jenom teda kapely, co se týče jsou tam, ne, to je jenom však jenom co se týče kapely. Tam máme tam trička, máme tam náramky, máme tam čepice, bundy, kraťasy, tepláky, všechno možný, šaty, různý přívěšky a tak, prostě prstýnky. Takže kde co, prostě s logem a s nápisem Ortel tam naleznete. A to dělá moje paní, ano, přesně tak. Takže moje paní jezdí se mnou a jezdila se mnou a myslím si, že bude jezdit nadále se mnou, že prostě to nějak budeme řešit přes babičky. No, vím, poslední, když jste tady byli, tak to jsme ještě neměli a ano, byla tady ano, s tebou. Ano. A Soňa si velice s ní krásně popovídala. To mě těší. Já už se na tu můžu to máš těším. No, leč, žal Bohu, no, teďko je prostě s malým doma. Takže malej Tomášek rok. No, rok, 19. rok, no. Je to pěkný. Děti jsou, já mám dvě pravnoučata, málo se k ním dostanu, kvůli tomu covidu a všechno kolem okola. Teď se tam musím za nima vypravit se svou. Tak, Tomáši, další taková věc, která by mohla posluchače, mě to teda zajímat i posluchače. Když jezdíte na ty koncerty všelijaký, máte tam domluvené ty koncerty s těma pořadatelema? Ano.
A musíte tam mít nějakou pořádkovou službu. No. Kdo vám ji zajišťuje, a nebo to je věc toho pořadatele, nebo vy si zajišťujete sami? To je různý, je to různý. Většinou tedy z 90% má pořádkovou, nebo pořadatelskou službu, tedy má na starosti organizátor. Protože on má svůj sál, má tam svůj prostor, který si sám chrání, nebo nějakým způsobem tedy spravuje. Takže on tam má svou a my si vozíme, já tomu ani neříkám ochranka, protože on nám většinou přinese jenom pivo, takže to je spíš takový nosič piva. Nosič piva a tak, nebo když mi potřebuju baterky do něčeho, tak mě skočí pro baterky. Takže mám tam svý lidi i já, ale to je prostě jenom tak, aby nám pomohlo s aparaturou a tak, prostě aby bedňák, chce tady to nazvat. Kdo vám tam zapojuje ty aparatury? To si děláme sami samozřejmě. Sami. Ale tu hlavní aparatu, protože si vozíme svého zvukaře, takže to si všechno dělá samozřejmě sám, takže zvukař tam jde dřív, už ráno a už to tam všechno zapojuje a my vlastně tam přijíždíme až odpoledne. Takže tam musíte mít na to nějaký kamion ještě. Ne, tak velká kapela zase nejsme. Nejsme kabáti, aby jsme jezdili za 6 kamionama. Ne, vůbec ne. Nám se to ještě furt, se nám to ještě vyjde do dodávek, takže jo. Je to dobrý. Ano. Tak v jedný dodávce jede kapela, v druhý dodávce jede zařízení. V druhý jede butik nebo e-shop a ve třetí jede zvuk. Takže tři. Ano, ve třech jezdíme. Řídíš většinou ty nebo někdo jiný? Ano, řídím já. Svoji dodávku. Jo, ano. Svou dodávku. Chlapci si řídí další dodávku a zvukař si řídí třetí dodávku. Ano. Řidiče jsme mývali a občas ho i bereme, nebo když jsou nějaké větší dálky. No, přesně, tak. Když je třeba Slovensko, tak jo, tak určitě si bereme řidiče. No právě, protože když tam jedeš na to Slovensko, no tak potom by si šel na vystoupení a byl bys utáhaný. A úplně vorvaný. No. No, přesně, tak. No, a to si nemůžu dovolit. My jsme tady udělali sbírku na tornádo, na to Jižní Moravu. Taky jsme dělali. Takže my jsme za 10 dní vybrali nějaký peníze, 180 tisíc, takže jsme to tam vezli, protože my jsme to nedávali na žádný účty, na nic, my jsme to vezli vytipovaným lidem, ano. kteří přišli u dva baráky, ta rodina. A takže to bylo 360 tam a ještě jsme jeli pro jednoho našeho kolegu, tak jsme jeli ještě do stranou. 360 tam, 360 zpátky, jeden den. No a já jsem to odřídil, teda úplně v pohodě, no ale já jsem ti večer nemohu snout. Teď si neumím představit, že bych po těch 700 kilometrech, že bych šel hrát, nebo fungovat třeba tady vysílat do rádia. To nejde. Proto jsem se ptal, jestli máte nějakého řidiče. Na tyhle dálky, když je to něco víc než 300 kilometrů, tak už si bereme nějakého. A nebo třeba tam je možnost i spaní. Takže tam prostě po vystoupení prostě přespíme a jezdíme až druhý den ráno. Takže to je takový individuální. My jsme tam neměli kde, protože neměli barák. No, to je jasný, to chápu. No, my jsme taky dávali, my jsme taky sbírali přes fanoušky, tedy jsme sbírali taky do prasátka a Moravská Nová Ves, mám pocit, že tam jsme vlastně dávali. No, tak my jsme byli v Mikulčicích. Mikulčicích, tak kusti vedle. No, to je hnedka vedle. Ano. No, takže tam tak taky šlo to ne na účet, ale šlo to přímo daný osobě. Přesně tak, my jsme si taky vytipovali a byli jsme tam a bylo to, byl jsi to tam, nebo byl jsi tam? Byl jsem tam, ano, byl jsem se tam přímo podívat. Na tebe působilo? Bylo to hrozný, bylo taková apokalypsa. No. Ale co mě nejvíc překvapilo, já nevím, jestli i ty jsi tam v té vesnici, kde jsi byl, jestli jsi viděl ty vojenský auta, vojenské auta. Já jsem si říkal, co tady můžou vojáci jakože dělat. Jako, dobře, já chápu, že odklízet nějaký ty trosky a tohle, ale vojáci tam neuklízeli trosky. Nebo oni hlídali. Ano, oni hlídali, aby se nerozkladl materiál. Tak, ale já ti řeknu případ. Rodině, který jsme přivezli ten dar, tak den předtím přivezli jim kamarádi auto, ten balík z cešních latí. A protože tam ty baráky byly spadlí, jo, to byly takhle proti sobě na záhle, tak se tam nemohli přes ty trosky dostat, tak jim to srozili na tom zeleným pásu před barákem i v celý taková bedna těch latí, smázaný. Do rána jim to někdo ukradl. No, a proto jsem si říkal, já jsem tam přijel vlastně a najednou vidím tam ty vojenský auta a ty obrněnce a tak. Já jsem říkal, ty blaho, co tady dělají s obrněnýma tyma nějaký rabování. No a normálně jsme tak veselý národ, ty blaho, že si krademe i tašky. Ano. Smutný kino, že? Ano. A teďka navíc ještě
že jsme měli s nima ve styku, s těma lidma, jsou stali našima přátelema, jo? Protože jsme se tam přátelili, oni byli strašně šťastní, tak jim tekly slzy. Právě protože oni nevěděli, kde se berou peníze na tu střechu. Jasně. Jo? Ty kamarádi jim tam postavili už. No. No a oni říkali, že tak ze začátku, jak ty lidi byli semknutý týden, tak potom si začali vyčítat i to, že jedna rodina měla víc kamarádů na stavbu, na pomáhání, takže potřebovala vyfasovat víc vod, než ta druhá. Jo, no bylo to ta lidská zášť, nebo já nevím, ale mě nejvíc teda utkvělo v paměti, jestli jsi to taky neviděl, my jsme tam přijeli a tyhle ta rodina, to byly to rodiče a ženatej syn, jo, oba dva baráky spadly. Přitom tu maminku, babičku těch malých dětí, to zavalilo a zachránilo jim to jenom, že vlezla pod postel a tam ta stříčenej trámy se tam zapříčil, takže jí tam tuď museli asi 2 hodiny vyndat ven. Ale přesto ty baráky mohli opravit. A teď si vím, že já jsem tam ven šel do auta a tam jsem viděl 2 lidi, jak se drželi za ruce, starší lidi, a hasiči jim bourali barák. Musel jít domů. Já jsem, kdybych 100 let žil, tak budu vidět ty oči. Nezažil jsi to taky někdy tam? Tam ne, tedy já jsem tam přijel, já nevím, bylo to už docela pozdě, takže tam už jakože moc lidí venku nebylo, bylo většinou jakože všechno nějakým způsobem byli v těch stanech a v těch provizorních ubytovacích místnostech, v těch tělocvičnách a v těch sokolovnách. Takže já jsem tam přijel docela pozdě, jak říkám, mě jediné, co mi takhle hodně tedy zaujalo, tak byly ty policejní, tedy ty vojenský transportéry, který prostě hlídali materiály, jo, což mi přišlo hrozně. No, nás zase zastavovali policajti na silnici, nejdřív před hruškama, potom v těch hruškách, které jsme projížděli, že jo. No a vždycky zastavili, co tam chceme, říkáme, vezeme sem peníze. Jo, svobodný rádio, já to mám na autech, máme ty. Jo, jeďte, takže to bylo úplně v pohodě, no. Dáme si přestávku. Určitě. A vážení přátelé, těsně po 8:30 můžete psát už teď na známé číslo telefonní Studia Beta 731 720 756, SMSky. A tak kolem 8:30, chvilku po 8:30, můžete Tomáši Ortelovi volat i přímo do vysílání, on si s vámi určitě rád popovídá. Tak my si teďka dáme pár písniček právě od Ortelu. No a začneme tou, která je asi nejznámější, nejhranější a řekl bych, že taková nejúdernější, Mešitou. Takže za 4 hodinky se budeme těšit na slyšenou. Zemi křesťanů Mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku cti. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je zlost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu ti v tom černým hávu,
útočí jen v davu a svatou válku s tím. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku s tím. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, zastavme šílenství. Sen o louce rozkvetlé, bosou nohou stál na půdě předků svých, sluncem obzor rudě zalitý, paprsek hřál v mých šlépějích. Zem tolikrát pleněná, kde střelný prach už vítr sval. S pokorou vnímám tento dar, mou rodnou zem, můj rodný kraj. Ze sna se zvolna probouzím a nitro mé v úzkostech mám. Konšele v hádkách nacházím, šašek a král jen v kostky hrá. Ženu od muže nepoznáš a třetí druh své místo má. Já vrátit se zas do snu chtěl, Bůh s tebou, krajino česká. Země česká, česká zem, kráčím po ní se vzdorem. Hrdost k vlasti, kořenům, neděj zahynouti Slovanům. Slovanům, země česká, česká zem. Svobodné rádio je nyní dostupné také na Odysee. Zajímavé pořady bez cenzury a živé vysílání Svobodného rádia. To je Svobodné rádio na platformě Odysee. Zaregistrujte se na platformě Odysee a odebírejte náš kanál Spolek Svobodné rádio. Ještě dnes.
dětí dostává mě cizineckej rej. Autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma cítit má, říkám se. Kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, snad by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaret pár. Kousek vedle je Hněčín, o ní kebaby stán. Černoch mi pak za rohem slevu vnucuje. V bordelu, kde Aziatka gatě stahuje. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Přátelé, zvědavě se ptá, kolik barev na těle ještě nepotkám, kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Máme po přestávce a jsme tady, vážení přátelé, s Tomášem Ortelem znova pro vás. Tomáš, ještě jednou vítej u nás ve studiu, dobrý večer. Dobrý večer i vám posluchačům. Tak a teď je čas na vaše dotazy nebo připomínky. Znova opakuju číslo telefonní, můžete ji volat 731 720 756. Tak a já tady hned vemu první SMSku. Dobrý večer do studia, zdravím oba. Pan Farský jako člen Aspen institutu jede do Ameriky pro notičky. Jak škodit České republice? Koukal jsem na seznam členů Aspen institutu na Facebooku a je pěkně vykuchaný. Oldřich, Pardubický kraj. Hmm. Tak to není otázka, to je konstatování. Je konstatování faktu. Konstatování faktu. Tak samozřejmě je to svinstvo, když oni sami tvrdili, že mají přednost, a mají to v koaliční smlouvě, že mají přednost práce ve sněmovně před soukromými záležitostmi a pan Farský si nechá. Tomáši, to by se mi líbilo, co ty na to?
že by si měl nadprůměrný plat přes 100 000 korun, ten by ti furt šel a ty by si chtěl vydělat třeba na půl roku do Ameriky a plat by ti šel. No ale tak ale on nás se slíbil, že bude na ty důležitý jednání dojíždět, ne? No, to jsem zvědavý kolikrát. Tak on třeba dojede. No, třeba jo. Třeba dojede. Tak, jdeme dál. Ivo od Třebíče. Zdravím pana Ortela i vás, pane kapale. Písničky od pana Ortela jsou pro mě jako pohlazení na duši. Mě těší. Co se týče nynějších demonstrací proti povinnému očkování, mě zaráží, že se jich nezúčastní žádný z našich rádoby umělců. Vy na to máte jaký názor? Ptá se Ivo od Třebíče. Tak, pane hoste. No, pan host, tak ono se tam pár umělců ukázalo, nebo umělců, no hudebníků, pokud se budeme bavit tady o hudebnících. Takže já si myslím, že se tam pár hudebníků ukázalo, ať už to byla Čáková, ať už to byl tedy její tedy sparring partner, co se týká tedy hudby, pan Horký, který vlastně spolu s ním složil písničku a vlastně dávali tam i tuhle tu skladbu tedy veřejně, tedy, takže ty se tlen z těch demonstrací zúčastnil, nejen teď, jak to je teď, jestli se zúčastňují nebo ne. Landa je taky jeden velký člověk, co tam chodí, takže já si nemyslím, že tam zase až tak úplně není nikdo, to nemůžu říct, je samozřejmě jenom hrstka a ono není divu, ono, co si budeme říkat, mám pocit, že zrovna, když se budeme bavit o Iloně Čákový, tak ta dokonce už vlastně změnila i svoje pracoviště nebo svoji práci už, nebo tí do spoustu projektů už nezařazujou. Ano, odřekli dokonce jako vám. A odřekli nějaký koncerty, protože má takový a takový názor. Bohužel taková doba je a ta připosranost těch jednotlivých muzikantů prostě je taková, že než aby dostali stopku na různý akce, tak radši budou tedy držet s mainstreamem. Jistě. A co říkáš na to, že když byli svýho času ty Milion chvílek, tak tam se to s těma mainstreamová zpěvá. Tam jich bylo, že? Tam se to tam bylo. Tam se to hemžilo. Tam se to hemžilo. No to byly na té správné straně. No, a taky dostali za to zaplacené. Samozřejmě. Tak ale to ty se tam se samozřejmě i herci. Nějakých těch koncertech, demonstrací. Tak, nějakých jo, teďko zase máme v Plzni, mám pocit, že to je 16. ledna, takže i tam vlastně vystoupím, takže jo, na nějaký jsem i zván a samozřejmě já k tomu nemám ani tak moc co říct a vlastně tam všichni si řeknou to, co všichni už ví, jako já neříkám, že to nemá smysl, určitě má smysl to dávat najevo nesouhlas, určitě ano. Otázku je samozřejmě, jestli to má nějaký dopad na celkově, je jich furt málo. Je málo, ano. Málo odvážných, ano. Ano, málo odvážných. Jdeme dál, tak. Ahoj Tome, jaký máš názor na Dana Landu jako člověka a jeho písničky? Zdraví Radek z Moravy. Zdraví na Moravu. Nevím, jestli můžu nějak vůbec hodnotit skladby Daniela Landy. Samozřejmě jako mnozí z mýho ročníku jsme na Landovi vyrůstali, takže i já jsem díky němu přežil vojnu třeba, protože zrovna v době, kdy jsem nastupoval na vojnu, tak vyšel jeho album Valčík, takže to bylo taky s tím spojený, já mám prostě vojnu spojenou s albem Valčík od Daniela Landy. A s Danielem Landou jsem se sešel vlastně jednou v životě, kdy jsme byli pozvaní na stejnou akci od jednoho pána zrovna shodou okolností na Slovensku, takže na Slovensku jsme prohodili pár slov, udělali jsme si dokonce nějakou společnou fotku a od té doby víceméně naše cesty jsou každý má nějakou a je pravda, že on se o nás jeden čas ne zrovna lichotivě vyjádřil, ano, co se týká tedy Slavíka, tenkrát to bylo něco v tom smyslu, že vyhrála kapela, která přilívá zbytečně olej do ohně a já si myslím, že nyní už přilívá oheň do ohně i pan Landa, takže kdo ví,
kdo ví, třeba se ty naše cesty zase spojí nějak, ale nemám proti němu žádnou zášť nebo něco, vůbec ne. Vůbec ne. Já totiž teďka řeknu svůj názor, že se pan, teda sice tebe, ale tak snad... No samozřejmě, vyjádři se. Je to tvé rádio. Já si myslím, Tomáši, že u Dana Landy to je především PR akce. On se tím zviditelňuje. Kdo ví, myslím si. Kdo ví, je pravda, že těch projektů bylo tolik a těch různých aktivit bylo z jeho strany tolik, že už se v tom potom člověk i ztrácí a neví, zda je to, jak tenkrát vlastně označil celý projekt Žito, že to byla vlastně marketingový tah. Takže je potom už těžké rozpoznat, co je další marketingový tah nebo jeho skutečné přesvědčení. Přesně ale jak říkám, to asi každý má svůj nějaký názor na to. Takže jdeme, je to tak, teď co dělá, tak s tím musíme souhlasit, protože on se staví proti tomu, co se tady všechno děje. Ale jak jsi správně řekl, projekt Žito. Já jsem na něj myslel taky. Ano. Další. Dobrý večer, pánové. Dne 16. ledna pořádá 17 neparlamentních stran akci Probudíme Plzeň. Ano. Promluví Tomáš Ortel. Tak poděkování vám za práci pro náš národ a vlast. Michal 62. Zdravím Michala. Tam budeš mít. Ano, to je přesně ono, o čem jsem hovořil teď v předchozím příspěvku, že vlastně tam budu mít prostor, protože jsme říkali, že já jsem na hodně těch různých akcí většinou zpíval. Ano, tedy, ano, zpíval. Ano. A já myslím, že zpěvu už bylo dost, myslím si, že by bylo taky dobrý něco i říct, takže tam tedy nebudu zpívat na plzeňském náměstí, ale budu tam mít svůj nějaký proslov. Bude to právě toho, jak už jsi avizoval, 16. první, ano. A znova tady píše pan Michal velice správně, 17 neparlamentních stran. Ano. Teď se dokázali sjednotit. Já jsem říkal, že přišli s křížkem po funuse. Ano, to ano. Proč se sakra nesjednotili před volbama? Když viděli, že se sjednocuje ta demožumpa, nechápu to. Ale aspoň, že teď snad tím to vydrží. Doufejme. Tak zdravím do studia. Chtěl bych jen Tomášovi popřát k výročí 20 let kapely a popřát mu všechno lepší do dalších let. Adéla Pavlíková z Kadaně. Moc děkuji, Adélko. Díky. Tak, další tady nejsou, můžete i volat. Tak já se teda zeptám Tomáše, když už tady si načal, že budeš tam mít taky nějaký proslov, budeš si ho připravovat, nebo budeš mluvit jenom to, co si... No, já si nemyslím, že bych dokázal něco číst z papíru. takže asi z patra, no, patra. Určitě. Tak říkám, můžete Tomášovi volat i do vysílání. Tak tady se mi něco ozývá. Ne. Tomáši, neptají se lidi, budu se ptát já. Ty jsi říkal o tom, že půjdeš teda v té Plzni na tu demonstraci. Ta demonstrace je proti covidu, anebo i proti tomu, co se na nás chystá díky tomu zelenému údělu? Proti covidu jsme všichni předzi, ale já si myslím, nebo aspoň se to tak tedy jeví, byla mě představena tato akce jako akce proti povinnému očkování. Nevím, co se tam všechno, nebo kdo tam všechno bude mluvit, nedostal jsem seznam lidí, co tam budou, ani o čem tam budou hovořit. Ale mně byla ta akce představena tedy, že to je akce týkající se proti povinnému očkování, což samozřejmě já mile rád podpořím. Já taky to podporuji, já jsem taky zásadně proti tomu, protože je to největší svinstvo, co může být, když nás nutí do něčeho. A znova říkám, jako ty, nejsem antivaxer. Ano. Já třeba teďka mi volal můj kamarád lékař. A hlavně ani neodsuzuju lidi, kteří se nechají očkovat. Já taky ne, je to jejich vůle. Samozřejmě. A teďka mi nedávno volal a říkal mi, hele, v letě ti končí tetanovka, tak dojeď a já ti píchnu. Jo, dojedu a nechám si píchnout tetanovku, ale nechci se nechat píchat proti tomu covidu, protože vím, co do toho dávají. Právě od těch lékařů, jak jsem o nich hovořil. Jo, takže takhle.
Tak, teď se podíváme na další. Pánové, zdravím vás oba. Nemám žádnou otázku, jen poděkování vám oběma. Vám, Vladimír a Tomáši, za krásné písničky a hlavně úderné texty. Moc děkuji za vše, co děláte. Mia z Moravy. Děkuji. Zdravím na Moravu. Ty máš nějaké vazby na Moravu? No tak rozhodně mám třeba manželku z Moravy. Aha. No, takže tak. Ale určitě jezdíme na Moravu strašně moc rádi, protože já mám furt pocit, že na té Moravě jsou snad ty lidi ještě nějak normální. Nevím, nepřijde ti to? Přijde mi to, protože když se bavíme s těma Moravákama, tak oni se ještě umějí bavit. No to rozhodně. Tak za prvé, to bez debat. Za druhý, oni jsou takový srdeční, ale jsou tam taky hajzlové. A to jsou všude. Ty jsou všude. Ale ti Moraváci, já si do dneška pamatuju, naše první cesta na Moravu, to už je tady pár let. Mm-hmm. My jsme hledali kulturák, jestli můžu tady takovou malou vsuvku. Hledali jsme kulturák, který jsme nemohli najít, protože to nějak ta navigace nemohla najít. A my jsme přišli, nebo jeli jsme takovou uličkou a chlápek tam házel do míchačky na svém dvorku, házel do míchačky písek. A tak jsme tam přizbrzdili a říkali jsme, prosím vás, nevíte, kde je tady kulturák místní, jakože v této obci. A ten chlápek zašel, aniž by cokoliv řekl, zašel dovnitř, do svého domečku a vyšel ven s táckem a tam už měl nalito a já si říkám, my bychom potřebovali na ten kulturák, tak se napijte, já vám to povím. Takže to bylo takový hezký, že aniž by nás znal, prostě šel rovnou nalejt, protože přeci nebude nám to říkat na sucho. Což bylo hrozně, hrozně zvláštní pro nás, prostě bylo to takový milý seznámení se s Moravou. Pak něco řekl, máme tady telefon, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Magda z Prahy. Dobrý den, pane Kapale, dobrý večer, pane Tomáši. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si pamatujete, kde jste 17. listopadu vždycky vystupoval? Vzpomenete si? Samozřejmě. 17. listopadu jsem vždycky vystupoval v jižních Čechách. Ano, třeba ní. Ano, přesně bowlingu. Tak. Ano, zlatá ano, hvězda. Ano, bohužel ano. Ten bowling prý se zavírá. On se zavírá, Maria. Prostě ten covid ho prostě odboural, takže i vlastně loňský rok jsem hrál tak též tedy toho 17. listopadu a říká mi bohužel, že to je asi zřejmě poslední. Já znám pan Radek, že jo? Ano, pan Radek. Ano. No. My jsme tam měli s dcerou jet, ale bohužel tehdy, já nevím, jestli měla dcera službu, takže jsme nejeli, ale mohli jsme přijet, že jo? To bylo jenom prostě jakoby pro vybraný a no, ono tam je hlavně malý prostor, takže on to bylo vždycky jenom pro pár lidí, no. Takový komorní. Ale bylo to tam prýma, i ty židle, že to máme vyfocený, jo. Ano, tam to má strašně moc hezky, to tam má, ano. No, tak jsme si tam zpívali na stejnou notu s panem Bratkem. Paní Magdo, my jsme se s Tomášem dohodli, že jak my máme v plánu 23. dubna v sobotu, udělat tady na Valdeckém háji to setkání Svobodného rádia, tak Tomáš nám slíbil, že by hrozně rád mezi nás přijel. To by bylo super. Takže byste ho zase mohla vidět. Ano, samozřejmě. To by bylo fajn. Bylo by to fajn. To bych se s ním ráda setkala vůbec se všema. Bude tam samozřejmě víc těch našich hostí, takže se tam budete vidět. Ráda si popovídám. Tak to je škoda teda, že pan Radek skončil. No, my jsme se do Třeboně nedostali, protože my jsme s dcerou vždycky jezdili dvakrát do roka do lázní a takže jsme vždycky za Radkem šli a bohužel teda teďkom tím, že nejsme očkovaní, že jo, takže nemůžeme nikam. Jasný. No, my zdraví, my nemůžeme nikam. Ano. No, a řeknu vám perličku, teďkom máme členskou schůzi bytového družstva a já jako člen kontrolní komise tam nemůžu jít, poněvadž nejsem očkovaná. Super, že jo? To znamená, že i když jste... Já jako zdravá... Ano, to je paradox dnešní doby. To je paradox. To jsem opravdu, teda já už začínám být i naštvaná, teda fakt. No. Věřím. A ještě vám řeknu jednu věc. Dneska dcera, která dělá ve zdravotnictví, tak dneska byla mimořádně povolána do práce,
protože jsou očkovaný nemocný, takže ona jako neočkovaná, prostě je zdravá. Práce, protože je zdravá. Ano, ano, je zdravá. No, to je strašný. Tak jo, tak nebudu zdržovat. Mějte se moc krásně. Pane Tomáši, děkuju. Máte úžasné písničky. Děkuju moc. Posloucháme a těším se. Doufám, že přijedete na to setkání. Určitě, určitě. Budu se těšit na setkání. Taky. Krásný mějte se hezky, paní Magdo. Naschledanou. Ano, naschledanou. Tak vidíš, že už s tím budou lidi počítat. Samozřejmě, už tak, nejde, tak, už nejde vycouvat. Ne, určitě rád přijdu. Já doufám, že bude hezky teda. Tak další telefon, SMS-ka. Dobrý večer, s Tomem jsme se s manželkou před koncertem v července vyfotili, za což děkujeme. Pak nastoupila kapela Ortel, to byla bomba festivalu a ten Jarda na basu nádhera. Držíme palce do dalších 25 let. Moc dobrá muzika. Ctitelé Ortelu S+Z z Jezu. To je právě ta červenka, o které jsem hovořil, ten charitativní koncert. A strašně moc tedy děkuju za milý psaní. Vyřídím Jaroslavovi, že hraje skvěle na basu. Vyřídím to. Červenka, to je u té Litovle. Ano. Tak další. Moc vás zdravím, písničky od Tomáše moc ráda poslouchám. Budou koncerty také na Ostravsku. Děkuji, zdraví Iva z Moravy a držím palce. Děkuji, tak děkuji. Pokud COVID dovolí. Samozřejmě, pokud to dovolí vládní opatření. Ano. Takže se budeme samozřejmě snažit hrát všude, kde se bude ještě smět hrát. Já teď jsem si vzpomněl, když jsi tady hovořil na písničku od Fešáku, od Pavla Brimera, že muzikanti nestárnou, že budeme hrát tam, kam nás, kde nás pozvou. Ano. No tak ono to víceméně tak je. Tak jezdíme na pozvání, takže určitě. Tam, kam nás pozvou, tam rádi přijedete. Tam rádi samozřejmě zahrajeme, určitě. Tak další SMSka, další dotaz. Ahoj Tome, nechce se ti v létě zahrát na venkovní akci u Řípu? Lumírfest, kterou bude pořádat Filip Vávra, dík, Marek od Pardubic. Nejde o to, jestli já bych chtěl zahrát kdekoliv, ale samozřejmě, jestli pan Vávra bude chtít, aby jsme tam zahráli. Takže zřejmě asi panu Vávrovi předat kontakt na naše webové stránky, kde máme naše kontakty a nechce ozve. Určitě moc rádi přijdeme. Pokud by to bylo na Řípu, je to krásný, že jo? No jistě. I když teda Říp nepatří nám, ale Američané rodině Lobkoviců. No to je druhá věc, oni nám ho ty Američani od tamtud neodnesou zase na druhou stranu. To je pravda. Můžou ho maximálně oplotit. Ale já si myslím, že by to stejně lidi sundali, ten plot. Tak, díru by si udělali. Vždycky. Další SMSka přeji Tomášovi jen to nejlepší a Tomáškovi lepší časy, které doufám dožiju též. Narozeniny budu mít ve stejný den 19. jen o 57 let víc. To je moc hezký, děkuju. Pane Kapale, děkuji za pěkný večer s Tomášem, Věra z Kutné Hory. Zdravím, já děkuju. Děkuju takže moc. Paní má narozeniny taky, jako ano, má, ano, jako má malý Tomášek. Tak, tadyhle další SMSka. Dobrý večer do studia. Prý se na ČT24 nedá koukat. Já myslím, že dá, ale musíte si vypnout zvuk a pustit si k tomu Ortel. A když sám sejde obraz a zvuk, tak je to bomba. Posluchač Zdeněk. To jsem ještě neskoušel tedy, pane Zdeňku, takže já to vyzkouším zítra a určitě dáme vědět. Protože on to máš dvě protiklady, že jo? No a to je docela zajímavý, když na to ano, ano. Jo, takže pak nám řekneš, jak to vypadá. Ano. Tak. Nenapsal by pan Ortel píseň o Janu Husovi? Díky za odpověď, Michal 62. Velmi hezké téma. Budu o tom určitě přemýšlet. Děkuju za tip. Je to docela pěkný tip, opravdu. Protože na jednu stranu si vem a další paradox. Kvůli upálení Jana Husa se omluvili dva papeži. Ani jeden z nich s něj nesňal to kacířství, jo, tu kredbu. Nikdo ho, to je ta, jak oni tomu říkají, to vyhoštění církve, interdikt, nikdo to z něj nesňal, akorát se omlouvali.
jak se omluvil Jan Pavel, teda Karol Vojtila, Jan Pavel II., tak Reitzinger, tedy Benedikt XVI., a nikdo z něj tu kletbu nesňal. Nesimul. To je. Aspoň vidíš to. No, nemluvím o tomhle tom lžipapeži Františkovi, protože to je zednář, to není křesťan. Máme další telefonát. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy, já vás moc zdravím. Moc zdravím samozřejmě jako Tomáše a také bych mě samozřejmě jako vyjádřit mou jako podporu a já říct úplně, že máte perfektní jako texty. Myslím si, že to je takový, že to bych jako Karel Kryl 21. století. Ano. Takový pocit, přesně tak, taky samozřejmě jako na indexu, když se řeknu. A chtěl bych se Tomáše jenom o tom zeptat, jaký je vlastně oficiální důvod, proč de facto vlastně jako mainstream jako nesmí hrát jeho jako písničky, jako v čem on patřuje, ještě řeknu, uzostav tu riziko, v textech nebo v osobnosti a tak dále. Takže to bych se chtěl zeptat, že třeba večera Tomášovi samozřejmě ještě hodně nový, jako další inspirace a hodně dobrých posluchačů. Díky a mějte se. Díky, děkuju moc krát, díky. Toť otázka. Je pravda, že na nás byl tedy sepsán takový tlustej soupis toho, co vlastně vyjadřuje kapela Ortel v textech. Byla vlastně taková analýza udělaná, mám dokonce i kopii doma. Je to asi 20-stránkový spis a bylo shledáno v našich textech, že prý chodíme na hraně, že jsme na hraně, že se tedy nedá kapela Ortel trestně stíhat za své texty, ale přesto jsou tedy plné rasismu, jsou plné homofobie, xenofobie a jsou tedy texty, které mají tedy vyvolávat nějakou nesnášenlivost. Tohle je přímo tedy z ministerstva vnitra, které si vlastně nechávalo dělat tu analýzu a rozbor našich textů. A na základě této analýzy tedy nadále máme tuhle v úvozovkách nálepku, ano, která nám nedovoluje tedy být hrána v rádiích, natož samozřejmě v jakýchkoliv jiných médiích, až když je to televize a cokoliv jiného. A jak říkám, i z těch kanálů, které nepatří tedy České republice, jako je YouTube a Spotify a podobně. Takže i z těchto kanálů jsme postupně odstraňováni, nebo alespoň tedy omezováni v tom, že se třeba nesmí dávat reklamy a nesmí se podobné věci. Takže tohle je prostě na základě analýzy textů, kterou tady si nechalo ministerstvo vnitra udělat. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, přeji hezký večer. Zdravím hosta po dlouhé době vzácného. A já tady Jura z Prahy a já jsem jenom chtěl k tomu Janečkovi. On totiž si to koupil proto, aby zase prosazoval tu svoji demokracii 2.1, což učívá v tom, že tam jsou jakoby dva hlasy pro různý dva lidi a jeden hlas jakože proti. No a to samozřejmě vede k tomu, že když je někdo jakože braný jako kontroverzní, tak nachytá spoustu hlasů proti. A no, tak to je možná důvod, proč tam potom vítězí takový ty Miraje a takový prostě nějaký, jako, který nikomu jako nic nedají, nic neuškodí, prostě nuly, no. Ano, správně řečeno nuly. Takže jako myslím si, že to, já už jsem teda o tom kvůli tomu i teda psal Janečkovi, no samozřejmě bez odezvy, protože asi kritiku nechtěl slyšet, že tam hrozí totiž nebezpečí v tom, že když se na někoho udělá mediální antikampaň, my protože nežijeme v demokracii, ale v mediokracii, kde prostě jsou nenávistné kampaně na různý lidi, tak prostě takovej člověk zákonitě potom dostane od spousty lidí ten protihlas, takže jako ta jeho metoda, jak on prostě tvrdí, že to je jako úplně ten nejvyšší, tenhle demokratický princip, tak
tak si myslím, že má svoje díry, protože je jako ještě víc mediálně jakoby použit, jakoby... Zneužitelný. Zneužitelný. Já vám to řeknu asi takhle, velice krátce. Podívejte se, kde má sídlo pan miliardář Janeček. Na to adrese jsem... americké ambasády. Toť vše. No, tak jen ve státech studoval a tam prej byl vykázaný z nějakých kasín, že dělal, a on si hraje na velkého matematika, ale prostě dělá statistiku, což je, jak říkal můj tchán, že těm slabším studentům v dobách, dokud ještě nebyly učitelské obory, tak býval slabším studentům doporučován přestup na statistiku. Ano. Ale tady ta adresa jeho firmy si myslím vypovídá všem. To znamená včetně toho jeho návrhu volebního, nového volebního systému. Protože to, vy jste to popsal sám, vládne tady mediokracie a já si myslím, že to je nesmysl, že to neprosadí. Takže já bych hlavně chtěl popřát teda Tomáši Ortelovi jako úspěchy a on snad nás ten covid pustí a snad zas bude trochu líp a třeba nás to posílí, že se jakoby ten špatný svět, co byl před tím covidem, tak si to třeba vybojujem, že bude lepší. No. Že jste měl pravdu. Děkuju moc krát, děkuju. Tak Tomáši, co ty říkáš na to, že pan Janeček si vás onálepkoval a proto jste tam nebyli? A tak Ježiši Kriste. No, o tom mluvili. Jsme o tom hovořili, přesně tak. Já myslím, že mu muselo být jasný, že prostě, když je proti někomu vedená takhle silná antikampaň a to, jo, tak prostě všejáci ti bangové a podobně. Jo, bylo to daný, karty byly rozdaný. No jistě. Takže já vám ještě jednou přeju hezký večer a budu poslouchat rádiu. Děkuju a naschledanou. Díky, naschledanou. Jinak jdeme dál na otázky, protože jich je tady dost. Zdravím Vladimíra i hosta. Moc mě těší vystoupení Tomáše ve Svobodném rádiu a rád bych se ho zeptal na jeho názor na současnou populární hudbu celosvětově. Mně to připadá příšerné. Žádná melodie, text, srovnám se 60. a 70. lety. Je to tím, že mi už bude 70 let, ale kromě textů mi konvenuje i hudba Ortelu, kterou mnozí nechápou. Děkuju, Josef Žižka. A jenom upozornění, je to náš kamarád, dětský lékař, a miluje Leonarda Cohena. Stejně jako já. Tak co ty na to říkáš, na tu otázku od Pepi Žižky? No já nevím, já jsem rocker, nebo aspoň se za ně tedy považuji. Takže nemůžu až tak úplně soudit populární hudbu u nás, natož celého světa. Je pravda, že jí taktéž moc nerozumím a mám rád tedy, možná, že to je taky i v tím věkem, mám rád prostě staré věci, staré muziky, které hrály dřív. A málo kdy zabrousím do nějakých nových počinů, tedy jednotlivých umělců a hudebníků. Takže ty oldies věci prostě, ty mě furt zůstávají jako ikonou jednotlivých žánrů a to už asi zřejmě nikdo nepřebije. Já se ti vůbec nedivím. Já nejsem rocker. Já jsem spíš... Ale u tebe se mi hrozně líbí, protože já dávám přednost textům. Jo, protože pro mě jsou texty to nosné melodie, to když a ty máš i krásné melodie a skvělé texty. Děkuju. Jo, ale když už teda rok a pustím si starý, třeba já nevím, Zeppeliny, tak je to o něčem naprosto jiném, než to, co se snaží ty rockové skupiny hrát dneska. A vůbec zeptám se tě, Tomáši, co říkáš na rapery a na rap? Nemůžeme to zase odsuzovat úplně. Já si myslím, že když to má svoje posluchače, má to svoje prostě... co si budeme říkat, společnost hrubne, ať se nám to líbí nebo ne. Prostě hrubne. Ano. A tohle je prostě artikl, který k tomu nějakým způsobem sedí. Co si budeme říkat, ten rap vznikal tamhle někde v černovských getech a... Prostě tam ta nenávist, ať už to byla nenávist vůči systému, ať už to byla nenávist vůči vedlejšímu sousedu nebo jinému gengu, to už je jedno,
ta prostě z toho vyzařovala, tedy textově. Hmm. Když se budeme bavit tedy o textu, nikoliv o muzice. A, no tak u rapu se nedám dvojze. No tak má to takový nějaký svůj rytmus, rytmus. A do toho jsem tam nějaký zvuk. Ale nerozumím jí, nemůžu říct, že ji rozumím, nerozumím té muzice, ale neodsuzuji tu muziku, prostě vznikla za nějakých okolností a spíš mě přijde úsměvný, když si na ten černošský gang hrajou prostě běloši v Čechách. To je takový trošku smutný kino, ale to už je nějaká jiná věc, ale jak říkám, neodsuzuju to, to je prostě vývoj a kdo ví, co budeme poslouchat za 20-30 let? Každý, no tak za 20 let já už nebudu poslouchat nic. No dobře, tak, ale budou tady jiní, kteří budou prostě vytvářet nějakou muziku a tak. Takže kdo ví, co budeme, třeba ještě budeme vzpomínat na zlatý rap. Je to možný. Ale já si jenom vzpomínám, že když začala Aretha Franklin zpívat soul, takže jí taková Diana Ross a další tyhle ty černošské hvězdy taky odsuzovali, ale pak jim spadla čelist. Protože to, co dokázala, oni taky říkali, že Janet Joplin byla, mluvil jsem o Janet Joplin, ne o Aretě Franklin, Janet Joplin, tak, že to byla nejlepší soulová bílá zpěvačka s černošským cítěním soul. A vidíš, já teďka, když jsou tady písničky třeba z Woodstocku, tak já si to pustím, občas si to pouštím na YouTube a je to něco úplně jiného, než co se zpívá teďka. Já si nemůžu pomoct. Asi je to tím, jako Pepa Žižka, že už mě je přes 70. Jasný, no. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Ahoj, Tome. Zdravím. Tady Pepa ze severu, ahoj. Já mám to štěstí, že jako jeden z mála, že kapela Ortel jezdí ke mně hrát za barák. Že už jsi u mě byl dvakrát. Dvakrát jsem byl za barákem, to zní hezky. No. Díky skvělému sousedovi, že jo, který právě, jak bylo zmíněno, tě prostě se nebál pozvat. A byl jsi tady dvakrát u nás, takže super. A chci právě ti popřát do nového roku hodně zdravíčka celé tvé rodině. Děkuju, tobě též děkuju. A u mě teda vyhrává Pochodeň a skladba Sen. Ano, Sen je taky. A to jsou taky, no. Jsou všechny krásný díky, teda. Díky moc. Všechny, to je jasný, tak Tomáš je skvělej. Tome, přeju teda ještě jednou hodně zdravíčka, vydržme a držme spolu, jak říkal tenkrát Tomio. Taky jsem byl i na náměstí tenkrát, když si hrál. Na Václaváku, na té akci, jak tam byli ty cisty. Říkám zdravíčko. Děkuju, taky tak. Dobrou noc. Děkuju. Pepa ze severu, to je takový kmenový posluchač Svobodného rádia od samého začátku. Už tady, když jsme vysílali přes rok, jsme vysílali na jiném rádiu, pak jsme se osamostatili, tady už od roku 2015, to už tady táhneme takhle, aby pan nás poslouchal od samého začátku. To je hezký, věrný posluchač. Věrný posluchač, my máme rodinu Svobodného rádia. To je hezký, ale to můžu říct i o našich fanoušcích, oni tvoří taky takovou svoji rodinu. Ano, to je to, že drží pohromadě ty lidi, taky se mi to líbí. Tak podíváme se na další. Díky za skvělou reprezentaci Plzně, píše Václav z Plzně. Děkuji. Zdravím taktéž do Plzně. Tak, podíváme se na další. Zdravím do studia. Děkuji vám oběma za skvělou a nenahraditelnou práci, kterou pro tento stát a národ děláte. Velice si vážím vaší odvahy, kterou svým konáním prokazujete. Otázka. Co říkáte na skutečnost, že americká CDC vyřadila PCR testy ze seznamu povolených metod testování COVID-19, neboť od počátku reaguje na chřipkové viry. Děkuji a přeji pevné zdraví a šťastný život. Květoň z Chebu. Zdravím do Chebu. Je pravda, tady jestli můžu, tedy já. No, jistě, nemůžeš, musíš. Nevím, třeba to je i otázka na tebe. Ne. Ale je pravda, že, co si budeme říkat, mnozí se pozastavovali nad tím, že vlastně během covidového vlastně šílenství najednou zmizelo tohle onemocnění zvané chřipka.
až teďko poslední dobu se začíná hovořit o tom, že dokonce je chřipko covid, nebo covidochřipka, teďko nevím, jak se to tam oni nazývají, a dokonce i nějací politici se nechali slyšet, že vlastně ona zmizela kvůli tomu, že byly vlastně tyhle opatření, že se lidé méně stýkali a méně vlastně na sebe kýchali, protože měli vlastně respirátory a roušky a tak. A dá se to aspoň tedy najednou už víme, kam zmizela chřipka tedy. Jasně. Jinak co se týče těch respirátorů, teda těch PCR testů, tak oni, já jsem se o tom právě bavil s těmi lékaři, kteří to mají v popisu práce, a oni včetně Josefa Žižky, to je lékař, který už po 48 letech praxe šel do důchodu konečně, takže v podstatě oni se tam musí teprve ty viry, ty koronaviry toho covidu rozmnožit, vypěstovat. A já si myslím, stejně jak to říkáš ty, že ten covid, co tady byl, tak že v mnoha případech to byla chřipka. No. Ale v žádném případě ten covid, aspoň co jsem měl já, chřipka nebyla, protože žádné chřipce za celý můj život jsem nestratil chuť a čich. A nedostal jsem tak vysokou horečku a nebyl jsem tak vyčerpaný fyzicky. Jasně. Protože já jsem... Tak o tom nikdo nepochybuje, že něco takového jako covid je. Je to strašné. Co se povídat, určitě. Je to uměle udělaný teda. Ale to je další věc, no. To je další, věc taková. Mě vždycky napadne taková věc, že když se cokoliv stane, co se týká tedy různých, jak bych to řekl, biologických zbraní, teď nebudeme ani tak šáhat do daleka, že jo, biologický zbraně měl mít Saddam Hussein, ne, předpokladám. To se vyzbrojilo a najednou se útočilo. To se vyjela celá posádka tyjo, amerických sil a řešilo se, protože jej tamhle je nějaká biologická zbraň. Teď se tedy začalo hovořit o tom, že z Číny něco vyšlo, a mám pocit, že po půl roce se vyslala pár člena komise zjistit, co se to tam vlastně stalo. Už se najednou nevyjížděly americký vozy, už najednou nevyjížděly síly těchto spojeneckých sil. A ejhle komisi zastavili, do karantény poslali, nechali tam pár týdnů. No a pak vlastně zjistili, že ve Wuhanu vlastně vůbec nic není. Jo, takže vlastně teďko žádná teorie není, vlastně není žádná teorie, prostě je to prostě z něčeho to vyrostlo, z něčeho se to vyskytlo a prostě se viník nehledá, no. Najednou se už pouze řeší příčiny, ale nikoliv tedy ty prvopočátky tohohle, kde to uniklo, co to uniklo, co to je, kdo to vypustil, nebo čím se to stalo. Což je zvláštní, že to nikoho nezajímá. Já jsem dostal, nevím, jestli je to fake, nebo jestli já dostal jsem ofocený stránku patentového úřadu z roku 2015, kde si tam pan Rockefeller patentoval koronavirus COVID-19. Taky jsem to viděl, no. Taky jo. Jsem to viděl. Otázku je samozřejmě, dneska člověk nemůže věřit člověku ani pozdrav. Na to, že... Ale na to, co je Tomáši fakt? Zprávy jako takový, no. COVID-19 původně vyšel právě v tom Wuhanu v roce 2019. Ale už v květnu 2019 psali naše mainstreamová média a zahraniční tisk o tom, jak je škodlivá elektronická cigareta, protože v okolí města Fort Detrick ve Spojených státech dochází k záhadným úmrtím jinak zdravých lidí na totální rozpad plic ve Fort Detrick. Teď se zjistilo, že tam byla tahle chemická laboratoř, že jim to uniklo, oni tam exhumovali ty pohřbené, nespálené, ty pohřbené, co byly, a zjistili, že mají koronavirus, že mají covid. Oni okamžitě za asi 40 miliard dolarů převedli tu výrobu a ten výzkum do toho Wuhanu. Ty za to Číňani kvůli prachu udělali. Jo?
ale tam je ten počátek právě, a oni to tehdy i v našich mainstreamových médiích psali, že to je následek elektronických cigaret, jak jsou také nebezpečné. No. A nejenom to s těma elektronickými cigaretama, když si vyšel COVID, přestalo. Tak tady vidíš aspoň, co to je. No, no jsou to otázky, no. Jsou to otázky. Já si myslím, že možná až jenom čas. Čas to ukáže. Bohužel jenom čas. No. I když, jak říkám, vítězové píšou historii. Ano, ano, ano. Někdy ani ten čas nepomůže. Je to pravda, protože jsou věci, které už 150 let jsou tabu, ano. A nebudou je zveřejněný. Ano, ano. Další dotaz, spíš přání. Dobrý večer, ráda vás poslouchám. Vaše písničky jsou krásné. Děkuju. A máte krásný hlas, Tomáši. Jen tak dál, díky. Ještě několik tak krásných písniček, píše Věra z Jaroměřic. Je, Jaroměřice. Děkuju, děkuju moc krát, paní Věro. Díky moc. Tak vážení přátelé, máme 9:45, budeme muset končit. Takže moje poslední otázka na Tomáše Ortela. Kdy tak? Už jsem se na to ptal, ale zopakuju to. Ano. Protože mně se taky tvoje písničky strašně líbí. Ano, ano, ano. A opakování je matka moudrosti. Ano, tak povídej, ano. Opakuj se. Opakovat se budu. Kdy se budeme moc těšit na ten nové album? No, to je právě taková ta otázka, taková ta úplně záhudná. Asi tak. Protože asi tak, no, jak už jsem říkal, no, mám nějakých 70-75% hotových a je fakt, že tohle není skládání uhlí. Kdybych, jo, skládal uhlí, tak řeknu, že to stihnu do zítřka třeba, nebo do týdne. Tohle je věc, která má bohužel nějaký svoje časové období, ale chci letos, chtěl jsem na jaře a teď už říkám letos. Ale určitě no, když budu hodně přehánět do léta, do půlky tohoto roku by mělo to album vyjít ven a říkal jsem, že i za tu cenu, že bude tohle covidové šílenství prostě dál fungovat a my nadále budeme tedy nuceni nekoncertovat, tak jsem říkal, že i za tu cenu prostě to CDčko vyjde ven i bez křtu. Což je tedy smutný, protože my jsme na to zvyklí, že většinou jsme ho představovali rovnou s koncertem, který vlastně byl i ten křtící a při tom koncertu se vlastně nejenom, že představili ty skladby, ale zároveň už se dalo koupit tady to CDčko. Ano. Byla to taková oslava, jak i pro nás, tak i pro ty lidi, co tam chodili, protože vždycky ten koncert byl výjimečný, byl většinou udělaný stylově do toho daného alba, aby ty lidi vnímali tak, jak jsme chtěli, aby to vnímali, a jsou tam většinou i všichni hudebníci a všichni hosté, co se vlastně na tom albu podíleli. O to zřejmě asi, jak to tak vypadá, naši fanoušci přijdou, ale určitě to CDčko chceme prostě, nebo já bych rád, aby to CDčko bylo hotové nejpozději v polovině tohoto roku. A vyšlo tedy ven, hold tedy na našich webových stránkách ortel.cz, kde máme tedy e-shop a bude hold se tedy prodávat přes ten e-shop nebude možno je ty skladby představit naživo a jak říkám, uvidíme podle té situace, my nemůžeme dělat vůbec nic, jsme víceméně tam, kde všichni ostatní lidé, co jsou omezeni v tomto smyslu, tedy vládními opatřeními natolik, že nemůžou svoje věci dělat tak, jak byli zvyklí před tou dobou, která tady nastala. A takže odpověď na tuto otázku nejpozději do půlky tohoto roku bych rád, aby všechny skladby a celé album vyšlo. A bude jich tam kolik? 10. 10 skladeb. 10 skladeb. Já pořád věřím, že Bill Gates je ten, který ví, který zná. Pokud to ví a zná a říkal, že to letos opadne, tak by to tak ten křest mohl být. Tak by to i mohlo klapnout. Přesně tak. Tak by to mohlo i klapnout. Já bych si to moc přál, jenom kvůli vám. děkuju moc krát, děkuju. Takže Tomáši, díky, že si vážil cestu sem. Já děkuju za pozvání. Strašně rád tě tady, to jsme sem tě, i že jsme ho viděli po té době další. Ano, ano, ano. No a doufám, že tě uvidíme toho 23. dubna, jestli nám to nezakážu. Tak, může se taky stát, že nám to zakážu, přesně, ale pokud tak to nezakážu nikomu nic a mě bude stále to zpívat a tak a fungovat, takže já určitě mile rád přijdu. Tak se budeme moc. Slibuju to tady všem posluchačům tohoto rádia. Takže moc děkujeme. Já děkuji za pozvání. Měj se hezky a ti to
myslí na písničky, krásné písničky. Děkuju. Ať se ti ta práce daří, no ať ten covid šílený brzo skončí, abyste mohli koncertovat. Ano, to přeju všem vám, tak tež. Takže ještě jednou díky a to je, vážení přátelé, všechno. Tak a my si nakonec dáme, než předám vysílání dalšímu studiu, tak pustím tu písničku to Defenestraci. Ona je sice delší, ale pustíme Defenestraci, protože mně se taky líbí z toho důvodu, že to je totiž návod, jak bychom měli zatočit s těmi, co nás tady dusí, vodírají a škodí nám. Ode mě je to všechno. Dobrou noc. Tomáši, dobrou noc.